Takže ahoj, vítam vás pri ďalšom podcaste, ktorý bude venovaný výhradne odchodu Lionela Messiho z Barcelony. Takže klasicky tu vítám Honzu. Čauko Honza. Ahoj. No a taktiež Saka. Čauko Sako. Ahoj. Len tak na úvod vidíte, Honza sa musí premáhať s rážkom na papuli. Bol u zubára, takže mu to, takže mu to prepáčte. No. Však Honza. Však. Však. <laughs> takže Honda začneme rovno těbou. Jaké si mal bezprostředné pocity potom, keď se vlastně oznámilo, že Messi končí v Barceloně? Já jsem na to asi byl už tak nějak trochu připravený od minulého roku. Nebo spíš jsem tak nějak najel na to, kde jsem minulý rok skončil a zároveň já jsem těm pozitivním zprávám musím říct, úplně moc nevěřil, protože prostě Laportovi nedůvěřuju a tady se ukázalo, že ta nedůvěra v něj byla oprávněná. Ale samozřejmě nebudu lhát, že mě to zasáhlo a že to asi budu rozdejchat ještě nějaký další čas. Já jsem teď teda měl i hodně práce, takže jsem to tak vůbec, skoro vůbec nesledoval, až teď, když jsem se jako připravoval na ten podcast ale myslím si, že ono to sklamání bude tak nějak dobíhat i v průběhu té sezony, kory jako ten útok bude v takovém složení, jakým je teďkon. Myslíš si, že viac docení Messi teraz právě, když odišel? No, jako fanoušek Barcelony, primárně, ne jako fanoušek Messiho, doufám, že, že ne, což by bylo daný hlavně tím, že ten tým bude hrát dobře, ale já se obávám toho, že ten tým s tím, jak vypadá v současnosti, fakt nějak zázračně hrát nemůže. Mm -hmm. mm -hmm. Sako ty, uh, ty si aj písal, že vlastně že nechceš to ani nahrávat hněď, lebo že se asi rozplatěš, takže tě to asi vzalo trošku jacej. <laughs> ne, tak to byla jako nadsázka, jasné. ale ale jako musím říct, že uh, jako já jsem měl Mesil a Barcelonu spojenou se začátkem sledování fotbalu a i jako kind of s dětstvím, takže pro mě to bylo spíš jako takový jako ukončení dětství symbolicky, když to takhle jako přeženu trochu, jo. takže ne, že by to bylo jako vyložené, že bych tady brečel do, do, do polštáře, to ne, ale, ale jako jo, zasáhlo mě to asi víc a já teda musím říct naopak od Honzi, že jsem to jako vůbec nečekal letos. A minulý rok jsem na to byl ready a i jsem chápal jakože ty důvody a reálně jsem si myslel, že to dává jako smysl, ale letos mi přišlo i z toho, uh, jak se to jako vyvíjelo, co za hráče přišlo vys Agiero například, že to jako moc smysl nedává, jo. A pamatuju si, jsme se o tom bavili s Prážou měsíc dozadu a Práža říkal, že furt doufá, že Messi půjde do Parisu. Mm -hmm. A já jsem mu říkal, že ty vole, že jako no chance, že prostě kámo, jako zůstává v barce. No, tak jako by nic, no. Mm -hmm. Asi každý rád to s tím, že prostě Messi zůstává. ty vyjadreně a všetky, které bolí, Všechno směrovalo tak... k tomu, že prostě mě si Já to nesleduju do takové míry, abych věděl ty background věci před tím, než jakoby, uh, se dostanu do toho mainstreamu. Jo. Takže, takže jsem nevěděl o nějakým. Respektive věděl jsem, že vleze je Platový strop, protože vím, že Varan kvůli tomu šel pryč z Realu. Mm -hmm. uh, to vím, že byl, pokud se teda nepletu, nerad bych kecal, ale myslím si, že to byl hlavní důvod jeho odchodu do United. Takže jsem jako věděl, že nějaký platový strop tam je, ale že Barcelona jako přečerpala o tolik, to jsem jako za prvý vůbec nevěděl a za druhý ani nechápu, jak se to teda mohlo stát, jo, protože jestliže Barcelona teďka měla 115% z, ze 70%, tak jako by ten platový strop je tam nějak jako nově, nebo jak to, že, to, šlo do teď a teďka už to nejde. To ani, ani no nevíc. oni klesli příjmy, ten platový strop od no, je odvislý od A když klesnou příjmy a zůstanou mzdy, tak najednou jo, prostě... Tak vlá, okay. K tomu se ještě dostane, okay, mám okay. to vypísané, můžem prezradit, že kým v sezóně 2019 20 mala Barsa akože ten platový strop nejvyšší, 671 milionů eur, podotkem Real mal v té sezóně 641, tak minulý rok to bylo iba 347, čiže dajme tomu, že o polovicu to šlo dole. No a podle posledných odhadov, nie je to potvrděné, ale na tuto sezónu to má být iba 160 milionů hmm. Čiže to je 25% ona to asi, z toho. Ona, to, ona za to asi hodně může korona, že jo, tady to A dlhý Barcelony. Tak, taky nevznik Superligy možná. Aj to. Který teďka jako o tom se teďka hodně mluví, jestli reálně když se uvědomí, že Messi kvůli tomu přestupuje z Barcelony, jestli by nebyla lepší Superliga nebo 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 byla, no, to je mm -hmm. jako také otázka. Asi asi tak. Uh, Môžeme teda, ako už povedat, že Messi teda podpisuje PSG, před pár minutami to potvrdil Fabricio Romano na svojom Instagrame, takže asi Messi kdo toho PSG, k tomu sa ešte možno trošku dostaneme v závere, ale tak ako víme, dôvody, prečo odišiel Messi sú vlastne finančné. Uh, vieme, č, uh, čo tu bolo minulý rok, Messi chcel odísť, teraz zrazu odísť nechcel. Mm, je to nejaká iná situácia, alebo co se změnilo pro tebe v Messiho, že v kterých celostech teda z něch chcel Honza? Důvěra určitě ve vedení hrála největší roli, podle mě. Mm -hmm. Tam ten faktor Laporta, hold nějaký byl. A myslím si, že se to i projevilo v případě toho Messiho vyjádření, toho, myslím tím, Messiho rozlučkové tiskové konference. Protože já prostě m, mám pocit, že nám bylo dlouhodobě lháno, nebo že Laporta dlouhodobě lhal a Messi, kdyby chtěl, tak by ho v tom teď mohl vykoupat. Otázku je, jestli to třeba i Messi nezahrál, ale tomu fakt nevěřím, protože ten, ten byl opravdu zdrcený. Mm -hmm. Ale Laporta, tomu se asi ještě dostaneme, ten nám bezesporu lhal a tím pádem tom i Messi musel dojít. A říkám, to, to, to že ho potom takhle neprovařil na té tiskové konferenci, podle mě dokazuje jenom to, že s Laportu tam nějaký vztah má a zároveň, že Laportovi i uvěřil, že to takhle pro klub bude nejlepší, jak to udělali. Mm -hmm. A jestli tam potom byl ten faktor, agiero, no a nějaký, nějaký přísliby, jestli ho i zaujali někteří ti mladíci, kteří už se projevili, nebo začínají projevovat, to je taky dost možný. Každopádně bych chtěl říct ještě to, že tady to na tom, nakonec bylo to nejsmutnější, že Loni, když vlastně chtěl odejít, on sám, tak mu to vedení nepovolilo a letos to bylo úplně naopak, že jo. Mm -hmm. Čo sa týka samotného Messiho, myslíš sa, že mu to nejako pomohlo? protože minulého roku se vlastně špekulovalo, že Messi chce odísť, že je zradca, že odchádza z potapajúcej lode, teraz uh, odísť nechcel, odísť musí, že trošku mu to pomôže v tom statuse. Ako nie, že by Messi nebol najlepší hrač Barcelony celé historii, ale niektorí fanúšikovia tak ťažšie znášali, že Messi chce odísť, teraz odísť nechcel a odísť musí, čiže trošku si tak to renome asi zlepšil, ako by to byl nějaký vynutený odchod podle mě těžko přesečíš lidi, kteří prostě nemají rádi Messiho, jako, nebo teďka myslíš fanoušky Barcelony? Ba, fanoušky Barcelony. Jako... Tak co se týče fanoušku Barcelony, tak si myslím, že jako každý fanoušek Barcelony má rád Messiho, jako, a, jestli jako někdo minulý rok mluvil o zráci nebo něco takového, tak upřímně řečeno, po tom, co tam Messi dokázal, i kdyby chtěl odejít za jakýchkoliv podmínek, tak si myslím, že na to má plný právo, a to už jsem říkal minulý rok, jako, mm -hmm. že ve chvíli, kdy za Zaprvé tam měl tu dohodu, o který jsme všichni věděli, že jo, která potom díky tý korona prodloužené sezóně se teda neuskutečnila a vedení to neuznalo, jakože, uh, že to je platný, že jo, na konci, mm, nevím, za, za mě jako ve chvíli, kdy někdo minulý rok říkal o myslím, že je to zrádce, tak ten člověk nemůže být fanoušek Barcelony. To podle mě prostě nedává smysl, jako. Mm -hmm. Na ty. A co se týče jako v ostatních fanoušků, tak jako spousta lidí třeba říká o že nehrál nikdy v jiný lize, že nehrál nikdy v jiném klubu, že by tam nic nedokázal a tak dál. Tak přesně tady tyhle ty lidi, přestože teďka my si přestoupí do Parisu a přestože tam podle něj bude dost úspěšný, tak stejně budou, stejně budou disovat úplně stejným způsobem, protože budou říkat zase jako keci jako, no jo, ale šel do nejsilnějšího týmu ve farmářské lize a, a, má tam Neymara a tak dále, jo, víš, takže jako, on i kdyby přestoupil kamkoliv a i kdyby udělal cokoliv, tak lidi, co ho nemají rádi, ho stejně nebudou mít rádi, tak prostě jako, je, to, jako. Ano, to je, že určitě tak bude, že hraje prostě v no, v farmářské soutěži. co Ronaldo šel do Juventusu, který rozhodně ne, nebyl v tu chvíli nejlepší. <laughs> To je prostě furt A vystoupil z komfortní zóny. Vlastně no. <laughs> tak. A že má za sebou hráčů, jakých má. Bylo to samozřejmě jeho rozhodnutí a on si za to může sám. Uh, on... já, já teda velko, jestli můžu do toho vstoupit jenom krátce. Já jsem před rokem mluvil trochu jinak, než teď mluví Sako. nenazval jsem teda Meso v žádném případě zrádcem, ale říkal jsem, že i já tam mám kapku toho pocitu, že. Messi se dostal do té úlohy toho kapitána, který opouští tu potápějící se loď, ale jak, jak říká Sako, on samozřejmě na to měl plný právo a ne, nebylo to něco, jako co bych bral nějak tragický. Fakt to bylo jenom takový, že samozřejmě tady ten pocit ve mně taky nějakým způsobem rezonoval, ale už v té době jsem říkal, že právě on si to tady nahrál milionkrát, aby, aby si tady to mohl dovolit a prostě tý smlouvě to měl a hlavně jsem daleko víc chápal ty jeho loňský důvody proč chtěl odejít, protože tam ta situace byla jaká byla, ale k tomu už samozřejmě se nemá cenu vracet mm -hmm. Jdeme teda na, na ty konkrétné důvody, proč odišel, mám tu nějaké vyjadreně z tlačovky uh, Laportu plus vysvětlení toho nákladového limitu, respektive toho salary cap, uh, takže máme tu vyjadrenie Laportu. Na začiatok by som chcel povedať, že tá čísla, ktoré nám v klubu predložili, sú úplne iné, než tie, ktoré jsme odhalili po finančnom audite. Je to oveľa horšie, tie straty klubu sú oveľa vyššie, ako jsme očakávali. Musíme se riadiť pravidlami finančného fair play La Ligi a práve z tohto důvodu jsme si nemohli podpísať zmluvu, na, které jsme se sa samozrejme akože dohodli. Vzhledem k našej ekonomickej situácii je to velmi komplikované pracujeme s pomerom 4 :1, čo znamená, že keby sme chceli podpísať hráča s mesačným platom napríklad 25 000 eur, zároveň by sme niekde 100 000 eur museli ušetriť. Je pravdou, že všetci hráči ešte na znižení platu nepristúpili. Jsou to, zloži to, to zložité jednania, které stále prebiehajú k tomu finančnému fair play La Ligi, tak v roku 2013 bolo to vlastně vytvorené nejaké kontrolné oddělení, které kontroluje financie každého prvoligového a druholigového týmu a vlastně dává každému týmu nějaký striktní nákladový limit, který nesmí překročit. ten nákladový limit je nějaká celková čiastka, kterou může klub minout na hráčů prvého týmu, druhého týmu, asistentů, fyzio, a tak dále a tak ďalej. No a ta celková čiastka se může nějak rozdělit na nákupy, platy, ako len ten klub chce, ale ten limit prostě nesmí být prekročený. Zahrňajú se sa tam samozřejmě nějaké očakávané príjmy, to je vlastně jediný rozdíl s tím s známým UEFA Fair Play, kde UEFA Fair Play vlastně pracuje s tím, čo bolo. tento Fair Play La Ligy pracuje s tím, čo bude, nějaké očekávané príjmy do budoucnosti, zahrňují se tam tiež straty, zisky za posledné roky, úspory, dlhy, splátky, čo len chcete, No a ak sa teraz pozrieme na Barcelonu pred letom, tak tá mala dlh 1,3 miliardy, do toho zarátajme COVID, nezachrání to ani požička 550 miliónov, ktorú si Barca zobrala. A takže dalo sa očakávať, že ten salary cap bude veľmi nízky. No a ako som už povedal Sakovi, tak 19,20, 671 miliónov eur, ktoré, s ktorými mohla Barca pracovať. Tento, minulý rok to bolo 347 miliónov, no a tento rok, ako vravím média, Údajně hovorí, že je to iba 160 milionů, čiže 25% z toho, čo to, čo to bylo před dvoumi rokmi. Uh, Honza, čo by si odkázal Bartemuovi? <laughs> <laughs> Taky podle mě nemá cenu si k tomu vracet a nebudu tady sprostej. Ano, úklidně můžeš být. Hmm. Ne, byli jsme zprostí, si myslím, už v těch předchozích podcastech samozřejmě tady ta situace je z největší části vina Bartomea, ale to opět bychom mohli udělat podcast jenom, jenom o něm, o tom, co on všechno posral. Byli bychom tady 10 hodin, myslím, klidně. A furt by to bylo jenom takový povrchový. Takže já bych se spíš bavil tady o tom, o tom roce, ale jestli teda teďkon ještě ne, tak co bych odkázal, no, že mu přeju, aby aspoň jeho rodina byla v bezpečí, protože si myslím, že spousta lidí mu bude dávat za vinu i věci, které on, on, třeba jako nemohl vlnit a hlavně víme, jaký jsou někteří lidi bohužel magoři a že na to potom doplácejí právě i ti nejbližší toho, když to řeknu, možná blbě, možná dobře kriminálníka, takže hlavně tady to asi no. A tu ta negativa na jeho působení, říkám, buď si puste v předchozích podcastech a nebo je toho teď nejplný internet. Mm. Sako, ty jako vnímaš tu rolu Bartomea v tom, že Messi odchází? Je hlavným výnikom on? No tak to, že Messi odchází je primárně způsobený penězma, to už jsme jako teďka, že to je tak jako všem jasný. No a za to, že Barcelona nemá peníze, může primárně Bartomeu a jeho působení v Barceloně, takže jako to si myslím, že ani není věc názoru, to je prostě jako čistý fakt, že za to může basic. Je to Bartomeu. fakt, protože ten COVID může za nějakých 10-15%, co spočítali z, z těch příjmů z toho, z toho jak na dluh, takže jak říkáš, jako to prostě tady o tom se nemá cenu vůbec bavit. Zaslouží si nejlepší hráč celé historie, aspoň teda za mě, taky odchod z klubu. Bez fanoušiků, chcel podpísat, nemůže. Nemalo to skončit trošku jinak? No, neříkám, tady to je na tomto absolutně nejsmutnější. Mělo to skončit jinak. <laughs> Mohlo to skončit už minulý rok. Myslím si, že i Barcelona by byla dál. A no, tady to Ne nevím, jestli se ve výsledku vyplatilo to, že jsme ho viděli ještě jednu sezonu, podle toho, jak to, jak to dopadlo. Samozřejmě, měl tam pořád geniální momenty, ale to, když to vezmu kolem a kolem, jak, jak prostě na, na tom je teď Konvon, jak je na tom je, jeho rodina. Ta sezona zase dopadla vlastně jenom s pohárem, takže ani pro to nic extra neznamenalo. To, že nějaká ta pře přechodná fáze konečně měla přijít až, až třeba příští léto. Už tady to všechno mohlo být rozeběhnutý, na to by se nabalovali prostě jednání s, s těmi dalšími hráči a tak dále a tak dále. A říkám, pro, pro, všechny strany podle mě absolutně nejhorší možný konec. Takže ty, si takže ty by si byla radši odchod minulý rok, hoci za zadarmo, jako to chcel Messi, jako odchod teraz? No tak Letos je to taky zadarmo. No právě. <laughs> Jste... <laughs> A ještě se vlastně bych platil, to, kdybych, tady, tady to věděl, tak, kdybych tady to tak jo, samozřejmě. Podle mě by z toho všichni vyšli líp i, i me Messi. Jo. Mm -hmm. Sakoty, si myslíš, že radši teda minulý to, rok jako teraz? To je jako těžko říct, jestli by z toho Messi vyšel líp, jo, protože teďka, teďka, z toho Messi jako vyšel jakožto takový ten smutný hrdina, jo. Přece jenom nechtěl odejít. No takhle, Tomáš, pravdu. No. To jako... A jako zase na druhou stranu, minulý rok by odcházel po, po Bayernu, že jo, kdy to bylo 2-8. Nevím, jestli by to byl pro něj jako lepší odchod tady z toho pohledu, jako z pohledu toho nějakého respektu nebo něco takového. A klub? pro klub Pro-klub. To asi záleží. Protože, jak se na to pozrieme, tak to fakt vyhrála, myslím, iba jedna Copa Del Rey. Platil se Messi mu plat, žádná nějaká zásadná změna nepřišla, žádný titul Liga majstrov a tak dále. I tak už se mohl rok pracovat vlastně bez Messiho. Jako Messi mu se platil plat, ale na druhou stranu Messi taky marketingově je obrovský jako lákadlo. Že? Takže pak v otázka je, jestli reálně on je v plusu nebo v minusu, když se to takhle vypočítá. Že? Mm -hmm. To je jako, to asi nikdo z nás nemůže vědět. To prostě je jako asi dost. Těžko zjistitelná informace, ale... Teďkon, Sako, sorry, že ti do no. toho vstupuju, ale já nevím, jestli to tam Vilko bude mít, ale zase probleská informace, že tím odchodem Messiho Barcelona jako brand ztratila hned 11% ze své hodnoty. Mm. No, já bych teda klidně šel i do sporu, že to klidně bude jako dlouhodobě víc, jo, než, než 11%, jako, ale, ale těžko říct, a to je ve finále podle mě jako docela jedno, jako... tady, uh, tady s tím má Sako samozřejmě pravdu, ale zase, jak říkal předtím, lidi, kteří by mu to chtěli dávat za vinu, nebo který by na něj chtěli říkat něco špatného, to stejně říkat budou, jako když teď konečně půjde do Paříže, že jo. Je tož, tady, to, tady to by samozřejmě bylo pro ho blbý, asi by tam ty kritiky na něj tady z toho směru bylo daleko víc, ale tím, jak on byl z toho zdrcený, jak sám říkal, že to nečekal, ta, ta rodina, že to absolutně nečekala. Prostě víme, že Messi ten je, je rodinný typ a že jeho to muselo zasáhnout i tady z toho pohledu. Já si myslím, že lo, loni mu aspoň nikdo, no, ne, nekecal Ke, kecal mu samozřejmě Bartovému potom ve výsledku, ale uh, fakt si to tak nějak mohl naplánovat sám a mohlo to být jeho rozhodnutí. A letos to vypadalo, že mu opravdu tady půlku léta jenom ke celý. Mm -hmm. No tak, tak je otázka, kam by šel, že jo, Loni. To je jako zase na druhou stranu jako nemůžeme vědět, že jo. Třeba by šel do, do Premier League, nebo, nebo, by šel stejně do Parisu, jako to prostě těžko říct, že jo. roku se hlavně řešil Manchester City, teda, no. No, no, ale jako těžko říct, to, to nevíme, že jo. Těžko tak otázka těžko. na vás, myslíte, že se mu bude darit uh, v tom Paríži, Honza? Záleží, tam, jestli tam zůstane ten BAPE, vy jste říkali před tím, než jsme začali nahrávat, že asi ne, takže si myslím, že o něj to bude mít těžší, protože i když je to One Season Wonder, tak mi přijde, že stejně dělá tak 30% celý té Paříže a že ten Skinny Fat Neymar, který jsme viděli na fotce, možná zabere, ale jestli se zraní, jestli bude mít nějaký moresy, Nevím, navíc to na, na papíře, ta jejich soupiska teď vypadá brutálně, ale zase nevíme, jak jak si sednou, nevíme, jak si sednou s trenérem, co tam trenér dokáže přinést, protože to mi přišlo, že u Paříže bylo taky často kámen úrazu, ale samozřejmě ta Paříž zůstává, jak už jsem říkal loni, pro něj nejsmysluplnější destinací i z hlediska té vzdálenosti od Barcelony. On sice, myslím, Messi říkal, nebo to nějak problesklo médií, si, že jeho rodina v Paříži žít nechce, ale asi s... radši budou žít v Paříži, než nikde v Manchesteru nebo v Londýně. Že? Hmm. Si myslím teda zase na, na druhou stranu. Určitě. Pro, proč z, z hlediska výchovy dětí asi, aby tam šli, šli do té Anglie, protože zase všichni tři ty kluci prostě budou ať chtějí nebo nechtějí celebrity a podle mě se může nad, nad tím Messi s Antonou taky pozastavit tady z toho směru, že by bylo dobrý, kdyby prostě uměli perfektně anglicky a otrkali se takhle v tom velkém světě a konec konců je to prostě mediálně nejdál, myslím, teda Premier League, mm -hmm. takže tady to by třeba pro taky mohl tak. Mně se docela líbila jedna poznámka z rozhovoru teď Grahema Hantra, Huntera, kde on říkal, že my vlastně nevíme pořádně, kdo je Messi jako člověk, že my se můžeme domnívat, je jasný, že Messi chce vyhrát Ligu mistrů, ale jak moc pro něj jsou další hodnoty důležitý, to, to my se jenom domníváme. Jako opravdu, Liga mistrů, pak samozřejmě úplně někde strašně vejš, ta, ta rodina pro něj, to si myslím, že budou hlavní taháky. A, takže ta Paříž za mě tady, tady v tom případě, otázka, jak, jak moc třeba si bude vnímat toho Mapého, jestli odejde nebo ne, ale ta Paříž furt i bez Mapého asi vypadá jako nej, nejlogičtější destinace z jeho pohledu. Čecem o zájmu Chelsea, United by si ho asi mohli dovolit, ale to už jsem říkal loni, proč by Messi, který byl celou dobu kritizovaný tady těma lidma, který nepřestanou za to, že na rozdíl od Ronalda třeba nikdy nehrál v Anglii, teďkon prostě v tom svém věku šel něco dokazovat do Anglie, to s, jako by hlava nepobrala. To samý, kdyby šel do Interu, to zase... Podle mě nesmysl. Tady to Messi nemá zapotřebí. A Inter nemá prachy. A no tak Inter navíc ještě všemu nemá prachy. Mm -hmm. Takže myslíš, Takže... že je skoro úspěšný v tom Paríži, jako teda by byl v té Premier League? Tak třeba v City by zase měl šance, ale tam s tím grelišem taky proběhly zprávy, že to už není možný. Ale teoreticky jako třeba v City by měl stejně velkou šanci na výhru ve vytoužený lize mistrů jako v Paříži, ale za to kolem a kolem i, i tak ta Paříž z toho prostě vychází jako nejrozumější varianta z toho, co si myslím, že já o Messi vím. Sako ty a Messi v Paříži, myslíš, že se mu tam bude dařit? Hmm. Ještě bych začal voleně toho Mbappého, jo. jak jsme tady mluvili mm -hmm. o tom, že odejde, tak ono se jako mluví hodně o tom, že Mbappé by měli jít do Reálu, že tam jako chtěl jít a tak dál. Ale jako pojďme si uvědomit, co má Reál za tým, jo. co tam bude jako Mbappé dělat. Jako, tam jako bude vyloženě jako jediný hráč, co tam reálně má nějaký jméno, když nepočítáme jako Benzemu, jo. protože Varane je pryč, Ramos je pryč, pak jako Carvachal je totálně z formy, Máš tam Mendyho, Kroos, Modrič, Casemiro, ty jsou všichni staří. A v útoku Azard, který skoro ani nehraje, Vinicius, který není schopný vystřelit a, a, pak Benzema. Jako. To je jako všechno, co v tom mm -hmm. tím, jako reálně. Jako, já nevím, proč by tam Bapé chodil. Jako nevidím jediný důvod. Jako. Jediný důvod, který teda existuje, ale který si myslím, že reálně úplně důvod není, je, že Mbappé je prostě fanoušek Reálu a chtěl jako jít ve stopách Ronaldo. Jo. Ale Ale jestliže tohle je důvod jako na to si zničit kariéru přestupem do potápějícího se nebo respektive úplně potopeného Reálu Madrid, to já bych teda být ním jako úplně nedělal. tak ty říkáš potápějící se, ale zase jaký má Reál teď konkurenci. To jak no já právě. Jsem právě říkal, že na tom přestupu Messiho do, Real. do Paříže, kdyby to zároveň bylo podmíněný odchodem Bapého, by bylo pro Barcelonu nejhorší to, že ona nejenom, že ztratila nejlepšího hráče ve své historii, ale zároveň tím vlastně ještě posílila svého největšího konkurenta ve Španělsku tím, že to uspíší ten přestup Mbappého, který podle všeho, co jsem čet, jako je jenom otázka času. Jak říkáš samozřejmě, tady to jsou všechno validní argumenty a řekl bych, že Mbappé se nad tímhle zamyslí, nicméně on tam teď opravdu tu konkurenci má takovou že by mohl být najednou von hlavní hvězda La Ligy, ale pak zase musíme zmínit to, že Real taky na tom finančně není úplně dobře. No právě, jako tam ten salary, se musel řešit odchodem Varana a teďka najednou tam má přijít Mbappého. Co se týká toho salary, Madrid, tak vraj je to nějakých 250 milionů a Real ještě nepodpísal nikoho, takže teoreticky by nám Mbappého tam ty prachy mohly být. No je fakt, že odešel Ramos a Varan, což určitě bude docela velká jako položka, že jo, z toho. A stále tam jsou ještě mena jako Sebajos, Bale, a tam, tam vlastně. No, čiže stále ten placa ještě může Mariano Diaz, Jovič těch hráčů na Freda je tam ještě strašně velký. Jako zamyslete se na to z toho pohledu toho Mbappého, jestli on teďkom právě by se příchodem Messího necítil být ohrožený, protože přece jenom se to bude muset přizpůsobit trochu Messimu i ať se Mbappé bude snažit sebe víc, prostě ten ten styl tam najednou bude jiný já ani nevím, jak by to pořádně vypadalo na hřišti. Samozřejmě je to snový útok, který si myslím, že si spousta z nás i přeje vidět. Ale opravdu jsem, jsem tak nějak přesvědčený v tuhle chvíli, že pokud teda Paříž opravdu představí Messiho, že to bude znamenat vodkom Mapého. Ale zase, do mu nevidím, on se doposud projevoval jako docela uh, rozumný kluk, uh, takže je, je možný, že si, si řekne, že tam třeba tu jednu sezonu zase uh, smesím dá, Podle mě. Ale zároveň by mě právě nepřekvapilo, kdyby, kdyby si řekl, to, to ne, tady už zase budou tři kohouti na jednom smetišti a já bych mohl tamhle být největší hvězda vlastně největšího světového klubu, který sice ano, je na tom uh, dost špatně v porovnání s evropskou špičkou, ale zároveň je pořád v top nebo v top dvou klubech ve španělské lize. A on by si tam podle mě, kdyby to tam všechno v reálu sedlo s ním. A za, začal tam vyhrávat tituly. A kolem něj se prostě postavili další galaktikus, tak si vete, co on by byl najednou za, zašílenou legendou. No právě. Podle mě Angá od z SP, tak to bude iba z toho důvodu uh, financie že prostě Paříž si nemůže dovolit uh, mať aj Messiho, aj Neymara, aj Mbappého, aj Icardiho a těch dalších, aj Ramosa, Hakimiho, Prostě že len kvůli financiám. Protože víme, že... M... A Paříž už si to nemohla dovolit teoreticky teď. Vždycky si nějakou cestu našli. Já, já nevím. Ale nad... Tady to asi... <hým> ako já bym Mbappé, to asi rok riskněm s Messím. jako riskněm v úvodzovkách. Vyhrám Ligu majstrov môže jít zdarma. <laughs> ďalšia vec je tá, <laughs> je <dobrý risk. laughs> ďalšia vec je tá že Mbappé stále odíde na rok zadarmo, a která nepodpíše nový kontrakt. Uh, dovolí si že urobiť akože takúto veľkú stratu. Teraz sa dost zaťažili podľa mňa finančne a budú ešte riskovať, že um, Mbappé im odíde zadarmo a keď teraz na ňom môžu zarobiť, ja neviem, 130 miliónov a vykryjí si trojročný alebo štvoročný plat Messiho, keďže Fabricio ke, Romano zverej... Jestli zverení... někdo Mbappého koupí za 130 milionů teďka, tak je to totální magor. To je jako, vzhledem k tomu, že za rok může jít zdarma, tak 130 milionů za něj podle mě nikdo nedá. To je podle mě úplně nesmysl. Jako. Myslíš, že ani Florentino, kterému prostě odišel Messi z Barcelony, z největšího konkurenta? Nevím, jestli to za něj dá, ty vole, tak to bych se jako fakt divil. Třeba, jo, třeba jo. Jako. Já nevím, jak je na tom Real hlavně jako finančně. Jo, co se týče i peněz na přestupy, i peněz na, na platy. Jako. Já Real úplně moc nesleduju. Takže mm -hmm. nejsem si úplně jistý, ale ty krávo. Jako, jestli jestli hráče, který mu za rok vyprší smlouva a za 130 mega, tak to je šílený. Jako. Ale je, je to mbapé. No jasně, že je to mbapé, ale jako stejně je to šílený prostě. Mm -hmm. Kdyby to byl já nevím kdo, to je prostě jako, to je úplně, 130 milionů je fakt šílená částka, jako si podívej podí se, co, co se stalo jako v Barceloně s těma částkama potom, že jo. Mm, ale zase jako, na druhou stranu byli hráči a pak to jednou <laughs> dospělo k tomu, že myslíme, že to jako, bylo zakutýně a rádem No já. právě, měl no, jsem to, jasně, papel je, no. No, zase na druhou stranu, jako ty hráči v té době nebyli úplně, jako jako jasně, papel je lepší, to určitě jo, ale taky neměli rok na smlouvě, no. to je mm. prostě všechno já, já vás se s takým, Že že, že to, je a to snad ani, jako Reál si určitě ty finance nějak pošefovat dokáže, když teďkon by snad neměl mít z toho, co jsem viděl, ani na hráči za, za 70 milionů s nějakým větším platem, ale, ale říkám, ono se to nějak podál, tak jestli bude zas to, to, to mě je už vlastně celkem jedno a to potom vám řeknou fanoušci Reálu v nějakým jejich podcastům. Mm. Mm. Než Ale určitě by to Barca pomohlo, pomohl, kdyby Mbappé šiel, už toto leto do Realu. No to, tak, to, tak, to, tak to samozřejmě ne. Ale já teda upřímně musím říct, že jestliže Mbappé nepřestoupí, tak bych si 100% vsadil na to, že Barcelona vyhraje ligu. Mm -hmm. Jakože bez nějaký neobjektivity, podle mě jako kádr Realu, když srovnáš s kádrem Barcelony, tak jako upřímně řečeno, 100% bych jako favorizoval kádr Barcelony. A o Atlantiku se nebavíme, to dva tituly za sebou prostě nevyhrá, to není možný. Jako. Mm. <sík> to se, to, to, to přesně... no ale jako... jako to vyjde teda s tou konkurencí v La Ligue? Protože jako, vám odišel Messi, máte tam teda z Depaya, Aguera, Griezmana, to, no, zpředu Braidwaita. Nemáme. Nemáme nic. Nejsou za zaregistrovaný. tak... Nejsou zaregistrovaný Aguero na dva měsíce zraněnej, podle toho, co jsem četl. Jo, no, no čet, překvapivě. četl jsem to, ale a, jako, já musím říct, že stejně Barcelona věřím, jo, protože když se podíváš na ty, ty mladý hráče, je tam Pedri, je tam Faty, je tam pokud tam teda bude zaregistrovaný Depay, což doufám, že jo, to je dost podle mě klíčový, tak, tak i Depay je jako hodně, hodně důležitá součást. A Griezmann navíc teďka... Neměl zlý rok. Vý, za prvý neměl zlý rok a za druhý bude v úplně jiný pozici, když tam nebude Messi. Jo. A upřímně řečeno, já si myslím, že mu to bude hodně vyhovovat, že se to bude stavět i na něm, protože takhle se prostě musel podvolit tomu, že hraje vedle Messiho a ten styl Griezmannu šel úplně jako do, do ústraní. Jo. Tohle podle mě bude fungovat mnohem líp. Jediný, jediný v čem vidím jako úskalý je obrana na druhou stranu na La Ligu si myslím, že to musí stačit na Ligu mistrů vůbec, to samozřejmě ne jako tam prostě z Minguezu asi úplně nevyhraješ ale jako na La Ligu podle mě Barcelona, já si myslím, že Barcelona vyhraje i docela jako v, vodost bodu, že to nebude ani jako Takže veríš Barceloně a teda reálně podpíšem Bapého že tu Ligu prostě dají Jestli reál podepíšem Bapeho, tak to podle mě bude hodně těsný. Jestli ne, tak podle mě Barcelona vyhraje. Jako, a Atletico vůbec, vodům, atletikov to. vůbec teda mě dáte. <laughs> Jako... Doufám, že ne, Atletico v životě nebylo dvakrát za sebou jako, nějak jako v boji o titul, pořádně, takže nevím, doufám, doufám, že ne, ale upřímně řečeno, myslím si, že Barcelona s tím, jak se zvedá a s tím, že teďka bez Messi tam bude určitě jiná váha na ty hráče, který budou prostě muset něco ukázat a nebude to jako dejte balon Messi mu a doufejte, že s tím něco udělá, tak podle mě to bude fungovat mnohem líp a Barcelona ten titul podle mě vyhraje. Jsem si tím jako skoro jistý. Mm -hmm. Za mě je teda jasný favorit Atletico Madrid, které podpísalo Rodriga de Paula, a hovorí se o prestupe Bernarda Silvu, stále je tam Suárez, takže za mě Atletico Madrid all the way. Honza, ako to vidíš ty tu konkurenci aktuálně v La Ligue. Tak já už jsem to tak nějak řekl na začátku, já jsem tady docela i čuměl, jak je jako... Optimistický. <laughs> Optimistický. Samozřejmě bych byl rád, kdyby ve výsledku měl pravdu, ale já fakt teď kon... obávám se toho. Obávám se toho hodně, ale hlavně si nějak nebudu představit, co ten tým bude předvádět. Vy jsme na výsledku docela pochválili já bych až takhle pochvalně o něm mluvil, jako on ty čísla měl sice dobrý, ale podívejte se, on, ty, on, potom pozbíral body tři v jednom zápase, nebo ve dvou zápasech tam měl čtyři body proti nějakým slabším soupeřům, pak dva zápasy jste o něm nevěděl, když, když se ho potřebovali, taky kolikrát hrál, že se právě, že tam Messi ani nebyl, že se hrál dost na něj, zkoušela se mu najít nějaká role a prostě podle mě von furt i, bych kdybych to hodnotil jenom tady podle té poslední sezóny, to bylo daleko, daleko za, za nějakým očekáváním. A teď proti tomu Juventusu to zase mělo to být o něm. Jasně, je to teprve začátek sezóny, nebo vlastně ještě před začátkem oficiální sezóny, takže podle toho to ještě úplně nemůžeme hodnotit, ale prostě ten jeho výkon byl zase špatný. A mě tady to právě nenaplňuje nějakým optimismem zase budu se vracet k tomu, co už jsme tady probírali xkrát, co, co zaznívá prostě na forech roky, že po bude Barcelona hrát jinak, že se vše nebude hrát jenom na Messiho, že ty hráči budou mít daleko víc prostoru, budou si víc věřit a tady to všechno já nevím. Já si myslím, že by tam stejně byla potřeba nějaká pevná kostra toho týmu, která tam sice možná by se dala najít, ale už je to taková dost chatrná, zestárlá kostra a je to hlavně o tom, tom útoku, což jsme viděli i v loňské sezóně, nebo hlavně o obraně, v těch klíčových momentech, ta, ta záloha, to se tam s De Jongem to se, to se nějak podá. A obrana může si sednout zase, nemusí, a útok podle mě to samý, ale já se právě obávám, že obrana třeba bude o něco lepší než loni, ale ten útok bez ho já nevím, no. Myslím si, že ten fakt a, faktor... nebude, jak jsem říkal, je hrát nebude stejně, <laughs> bude Depay vypadá fakt jako super, ale jestli se nechytá ten Griezmann, já si fakt Barcelonu umím představit i vůbec v bojivo Ligu mistrů. <laughs> Až tak to vidíš. negativně. překvapil, že, že bez mapého to vidí takhle na, na jasný titul. Spíš bych se přikládal k tomu, co jsi říkal ty, že favoritem tak nějak Atletico, protože to je, to je skonsolidovaný, oni možná nemají tu mentalitu jako Real Barcelona, že mají nějaký dlouhý období a prostě válcujou, ale na rozdíl od Realu a Barcelony je to Atletico skonsolidovaný. Barcelona tam má, pro mě, tam má Barcelona strašně moc otazníků a nedivil bych se, kdyby oni prostě skončili čtvrtý Až tak to, ano. Ale, ale ty, ty typují třeba na no, druhý. <laughs> a, a, a si říkáš si myslím, fanoušek, ty vole, jo. Hmm. No to si říkám fanoušek, říkám. Barcelona reálně teďko na čtvrtý, ale skončí druhá. Tak podívej se, dvě příčky se mi přidá. Ne, tak... Jako sorry, ale jestli si myslíš, že Barcelona má na čtvrtý místo, ty vole, tak to teda jako úplně nevím, na co se koukáš. Jako. Bez nějaký nadsázky, ty vole, to bych teda řekl, že je jako hodně mimo. Jo. Jako jestli, myslí, jestli si myslíš, že Sevilla nebo Viareal nebo koho tam dal na to třetí místo jako nad nima, tak to je jako fakt teda. <laughs> tak já tady to prostě neovlivním, mám, mám z toho špatný pocit, ale já jsem radši byl vždycky tady v tom trošičku střízlivý a pak jsem byl radši mile překvapený. Mm -hmm. Ovšem, po, po tom, co jsem viděl, čet nemůžu teď být úplně naplněný optimismem. Jinak mm -hmm. Sako vlastně načetl ten faktor Griezmann, že už tam teda nebude ten, ten Messi, Griezmann, povím to, je největší hvězdou útoku Barcelony. Podaťeva nemůže mu toto fakt prospět, že už on tam bude ten one man star, už nebude muset jazdit možno do obrany, jako jsme to viděli kdysi v jeho začiatkoch v Barcelone a podobně. Myslíš, že Griezmann nebude fakt lepší tohto roku? Honza. Jo to je na mě. Jo, chvíli. jo, lebo ty toho Grismanu nevyhrálíš. A to vlastně podle mě dal do, dobrý argument, že vlastně už Grizman bude ta největší hvězda. No jo, tady v to tak trochu doufám, ale prostě já jsem tady v tom už nedůvěřivý. Já si myslím, že to od Griezmana nebude nějaký výrazný zlepšení. Dám možná o pár gólů víc, kopne si tam místo Messiho nějakou tu penaltu. Teď se stavil na přímák, možná dá jeden, dva góly z přímáku. Spíš ten jeden. Možná si bude rozumět s tím depajem, dá mu tam nějakou asistenci. Jo, čísla, čísla pravděpodobně lepší mít bude, ale že by se z něj stal hráč, na kterým to postavit do budoucna, na kterém postavit nějaký tým, který prostě měl bojovat o titul ve španělské lize a snad i v lize mistrů v nějaký dohledný Tak to, bě, asi to, ne. to mi nepřijde. To, to, tam v tom týmu se prostě musí změnit hodně věcí. Jako já ještě musím říct ještě k tomu jako mimo optimistickému odhadu, že tam je absolutně klíčový, aby byl podepsaný Depay. Nebo respektive zaregistrovaný. Mm -hmm. Do tak s tím a... já počítám. To, by bych chvili, říkal n... třeba šestý místo. Nebo takové. ve chvíli, kdy nebude zaregistrovaný Depay, tak jako to bude něco úplně jiného. Depay považuji za klíčového hráče k tomu úspěchu. Až je. tak veliký Depay? Jo, zatím, jeví se zatím rozhodně nejlíp z té ofenzivy. Jako jednoznačně. Mm -hmm. okay. no, tak, tak, co tam mají za konkurenci? L Lazara Agiera, lorda zlatého míče Breitweita, který snad odejde. Uh, tak Agiera ještě ani nehrál, že jo? Takže... Griezmana, no, zraněního Fatyho. No, Dembeleho. To už je v tréninku, ne? Nebo není? Jo, tak za zapojuje se, ale tak nehraje. No. A, Dembele. A Demba, No tak. Demba, no. Hala, o něm jsem minulý rok říkal, že mu dám poslední šanci a to platí. Jako, už, už ne, vole. Už jako goodbye, jakoby. Čus. Myslíte si, že je šance, že by tam byl goodbye v případě Dembeleho? Není, ale <laughs> Myslím to tak, jako, že doufám, že nebude rád. už, už, už ne, vole. Už běž do nemocnice. Ale my zase jdeme 40 minut a podle mě Vilko ještě neskončil Já, ani první Máme tři otázky stránky. ze 40 určitě. Ne, právě, právě, že vůbec, A že vůbec. A víc jako 40 minut, ne? 40 rovnou, no, Sorry. ok, určitě ne, určitě ne, uh, ale <laughs> samozřejmě se vrátil, lebo jsme jako, že dost odbočili, otázka byla, že či verí se k tomu, Messimu v PS, že dostali jsme se ah, k atletiku, to, <laughs> to si vůbec neodpovedal, takže <laughs> uh, jestli, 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 jestli myslím, uvěřím v PS, že uh, no, za prvý bych si to strašně přál, protože Uh, kind of by to zavřelo hubu určitým lidem, který mluví o tom, že Messi by v jiném klubu úspěšný nebyl, i když na druhou stranu, jak jsme o tom mluvili, lidi by si stejně našli nějaký argument, který reálně není argument o tom, že, že Messi vlastně nic nedokázal, že je hráč k ničemu, jo? ale, ale uh, upřímně řečeno, dokážu si představit úspěch PS, že i bez Mbappého, i s Mbappém, včetně teda samozřejmě Messiho, jo? Hmm. protože když se bavíme o Neymarovi a o tom, jakože, že to hodně promarodil, že je často zraněný, ono to je taky určitým stylem tím, že spousta týmů se připravuje na to, že hraje s náma Paris, je tam Neymar, musíme na něj hrát tvrdě, musíme ho faulovat a to samozřejmě potom vede ke spoustě zranění, ale teď tam budeme si a to jako by těžko říct, jo? jestli taková váha pak bude na Neymarovi, podle mě těžko, a to by mu mohlo prospět, stejně tak, jako by mu mohlo prospět, že se prostě k němu vrátí jeho starý kamarád, se kterým si rád znova zahraje. A myslím si, že tady tahle jako symbioza by mohla fungovat fakt dobře. Plus je tam Angel Di Maria, se kterým si samozřejmě taky má dobrý vztahy, hrajou spolu v a tak dál. Ostatně mu teďka vystřel kopu Ameriku, že jo? takže rozhodně tam jako vztahy špatný nebudou. No, jako upřímně řečeno, podle mě momentálně ten kádr PSG, pokud tam zůstaneme Mbappé, tak je nejsilnější v Evropě. Jako mm. Pokud tam máš, máš tam Messiho, Mbappého, Neymara, Vinalduma, Veratiho, Marquinhose, Kimpembeho, Ramose, Hakimi. Hakimiho, Donnarumu, to je prostě jako úplně šílený. To je jako úplně šílený vyloženě. Takže jako jestli někdy Paris má vyhrát Ligu mistrů, tak to bude letos, pokud tam zůstane Mbappé a, a mm, Messi. A zásadný. i pokud tam Bape nezůstane, tak podle mě Paris pořád bude ten hlavní favorit. Jako. Určitě ano, určitě. Po to se podpisujeme. Co mě ale zaujíma, vím, že jste hlavně fanoušikově a klubu, hráče, ale budete nějako speciálně sledovat Messiho, ale upravy vás to kapitola končí. Honza. <sík> Lize mistrů, se asi na ně kouknu, nevím, jestli se mi bude chtít koukat na Ligán, mm -hmm. se na to vůbec budu mít čas. Jasné? No, Já si myslím, že si fotbal tak nějak odbydu s letošní Barcelonou, která mě podle mě fotbalově <laughs> zasití na další roky dopředu. <laughs> Takže to ne nebudu asi z Paříží nějak přehánět. Aha. ty? Tak. Uh vzhledem ke sportlítu dělám oba kluby, takže uh -huh. to každý zápas obou klubu. Uh -huh. Takže jako pro mě je to, pro mě je to jednoduchý. A asi i kdybych jako to neměl jako práci, tak stejně bych to sledoval. Jako pro, já, já miluji Messiho, stejně jako miluji Barcelonu a oba dva jako respektive i Messiho, i Barcelonu prostě budu sledovat jako pořád. Nedokážu si představit, že bych je nesledoval. Respektujeme, jestli ho přestanu sledovat, až přestane hrát a Barcelonu přestanu sledovat, až zkrachuje, ale jako jinak je budu sledovat až, až jako do, do smrti. Hmm, jako jo, no, je to, furt je to Messi a prostě, který si musíme užít, tak možná tomu šanci dáma třeba mi ta francouzská liga, liga francouzská liga přijde. přijde proti na... Nantes třeba. Nebo tak něco. No, nebo nějakýmu tomu Dijonu. Dijon. <laughs> a zase na druhou stranu, jako když srovnáš jako La Ligu a srovnáš francouzskou ligu. Ty slabý týmy jsou jako slabý ve obou těch ligách. Jo. Já v tom nevidím až zase takový rozdíl. Jako jasně... Ne, to, to, je jako, víš co, že mě už nebaví ani španělská liga, tak no si říkám, tam bude opravdu... Tak ona je jediná liga, která tady z toho pohledu stojí za sledování jako premier league, jako jinak ty další jako top 4 ligy jsou tady v tom dost podobný. Jako když srovnáš Augsburg, Deportivo, Dijon a já nevím se v italský lize, tyjo. nic mě nenapadá zrovna. Juventus. No, třeba Juventus <laughs> nebo Inter a tady tyhle ty špatný týmy prostě tak jako je to, je to všude stejný reálně, prostě tak jako v každý lize najdeš jako špatný tým. Spíš v té francouzské šlo o to, že, že ty týmy se neprosazovaly v Evropě, což si myslím, že se docela změnilo. Lyon přece jenom byl teďka ve čtvrtfinále ligy mistrů, pokud se nepletu. No, asi jo. No, tedy, minulý a... rok tam boli, kdy vlastně si dostali osmičku od Bayernu, nie, tam vlastně porazili Juventus a toho roku... Myslím, že to bylo předloni. No, jako. předloni tam boli, v tom čtvrtfinále určitě no. a toho roku asi nie, teda. A te teď, máš, teď máš zase Lil, který jako vyhráli ligu, mm -hmm. byli daleko v Evropské lize, jasně, rozpadl se jim docela kádr, ale stejně, prostě ty francouzský týmy se dostávají čím dál, tím dál. Takže si myslím, že ta francouzská liga už nemá takovou jako nekvalitu, jako měla dřív, jo. takže ta, taková ta nálepka té farmářské ligy, těžko říct, uvidíme, jako uvidíme, já francouzskou ligu nikdy nesledoval aktivně, to takže to, tohle bude pro mě první rok, protože tam samozřejmě jako mám týmy, který mám sledovat že jo, v rámci té aplikace, takže... Uh uvidíme, jakou, jakou, ta liga bude mít kvalitu. No. Samozřejmě my si tomu taky přive, přivede spoustu peněz té lize, že to si, jako, pojďme, si, jako, pojďme, říct na rovinu, takže to by tomu taky mohlo pomoct. Jako, podle mě francouzská liga je dost na vzestupu za poslední roky, jo. Když, si to, když si to, jako, reálně uvědomíš, ty úspěchy těch týmů na evropské scéně. A to, že jsou tam slabý týmy jako Dijon, to jsou prostě v každé lize, podle mě. Mm -hmm. Takže to je jako, ne, podle mě nejde tak, nic já, já. já je vůbec, vůbec tady v tom nekritizuju, Říkám, že mě to nebaví ani v tom španělsku. Takže, no jasně, hmm. tak to nebaví nikoho, že jo, dívat se na Dijon Nantes. Jako to, jako Dijon Andřej. velmi dobrý <laughs> zápas. Já si jinak na to, když jsme byli na futbal v Taliansku ještě s Lukyma. Borec cestovky nám vravil, že tento zápas by před Ronaldom vyšel na nějakých 50 alebo kolko eur, ale že s Ronaldom za tento lístek, který máme my, platil nějakých 200. <laughs> He, takže hmm. takéto to, také to podle mě můžeme očekávat. Aj v prí... A byl to čtyřikrát větší zážitek? Uh, čo já ja vím? Asi ani ne, no. Já ja Ronalda moc nemusím. <coughs> ne, bylo to super, samozřejmě. Vidět Ronalda živo je prostě sen. Uh, jinak, těž je velmi vtipné, ako ste rozprávali o těch financích, takže uh, kým Barca nemůže podat Messimu zmluvu, dajme tomu na těch 35 milionů, které mu dalo PSG že i s těmi bonusmi, tak Aston Villa si vyhodí 40 milionů za Buendiu, jo? Takže, čo je vlastně porec hmm. z druhé ligy. Takže asi vidíme, kam smeruje anglický fotbal a kam smeruje španělský fotbal. To... No, tak to, to je jako úplně jasný, že jo. Hmm. Ale na druhou stranu pořád tady máš Viaral, který prostě porazí Manchester United ve finále Evropské ligy. No, tak jako to je potom k zamyšlení, že jo. Jestli je to ve finále o těch penězích, anebo o a nebo ne, no. no, tak já nevím, jako tak Manchester United, a Viaral, srovnej si ty rozpočty, srovnej no, si ty hráče. Jako, to je jako úplně něco jiného, že jo a i VRL ani nebyl nějak dobře na tom vlalize, že jo, skon, skončil nějaký šestý nebo něco takového, že jo, mm víš, -hmm. že, jako, že to, stejně to vyhráli, no, tak Manchester United byl druhý. Takže jako na té evropské scéně ty španělské kluby z nějakého zázračného důvodu pořád ty úspěchy jako docela mají, jo. Ale samozřejmě na té ligové úrovni potom je to něco úplně jiného, že jo, kdy ta, ta anglická liga a její popularita je absolutně nesrovnatelná s tou španělskou. Že jo? Jako na španělskou ligu se podle mě nikdo dívat skoro ani nebude teďka, jo? protože půlka fanoušků Barcelony odejde, protože jsou to plastic fans a fanili jenom Messimu. A jako to samé se stalo ostatně s Ronaldem tehdy, že jo? když odešel z Realu, tak v Realu najednou taky nikdo už ani nemluvil pomalu. A Atletico Madrid má tak tři fanoušky, podle mě. Takže jako... No a zbyt, zbytek těch týmů nemá ani jednoho, jako víš co, takže podle mě jako na Ligu se přestane dívat fakt velký procento lidí. Jako je to určitě možné, jako samozřejmě velké procento fanoušiků ostane při té Barceloně? samozřejmě důvod, že proč začali fandit je samozřejmě Messi, ale za ty roky si už vybudovali vzťah, nielen k tomu Messi, mohli hlavně k tomu no, klubu. To jsem přesně já, ale mm. jako spousta, spousta lidí to tak rozhodně mi nebude, jako spousta lidí to jako si pojďme přiznat na rovinu, že jako spousta lidí 100% přestane sledovat Barcelonu, protože tam prostě není Messi a najednou tam nejsou ani ty hvězdní hráči, už si budou říkat, no a už to není co to bývalo, není tam Iniesta, není tam Xavi, není tam Pujol, není tam Neymar, není tam Suarez, není tam Messi, tak co bych to sledoval, že? Mm -hmm. tak to je jako, a tak to stejně bylo jako reální. vadí. Mě tady na té situaci vadí to, že potom i když je to přátelský zápas, musím vidět v rozlišovacích dresech drezech Pjaniče a Umtityho. Ty to jsem se málem pozvracel, když jsem na to koupal. Pjanič hrál, hrál základ, že jo, teďka, pokud se nepletu. Teda ne Pjanič, Umtity, sorry, Umtity, že hrál Ne, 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 ne. ne. Nehrál, jo? Tak střídal jenom. Ne, proti Juventusu ne. ne. proti pra, pravě, to ne. V prvním poločase tam byli oba dva na, na, jednom záběru a to jsem ty vole nedával. No. Ne, jako u, Pjaniče vůbec nechápu, co ten člověk dělá v tom klubu, jako. Ale tak to, to, před chvílí taky psali, před chvílí nikdy dopoledne psali, že už by mělo být to víto jeho hostování. Hmm. A kam hostuje? Do, do, do Juventusu. Do Juventusu na zpátek. <laughs> tak, <laughs> se bude dělat tam teda. Tam, jako? tam, prostě, tam se Bartomeu se snažil vymyslet nějakou superovou finanční operaci, že jo. S tím a to jsme tady taky řešili. Ně, to asi to, nevíš to. Tohle vůbec nechápu prostě. Ale zase to, to k tomu se nebudeme vracet, protože už je 50 minut, protože já jsem se ještě pořádně nedostal To že tady vlastně sedím. A to je? Proč? Já jsem říkal, že jsem přišel trošičku pohanit laportu. Aha. Protože mně přišlo, že... Samozřejmě. Protože... Sako tam padnul teď. Ne? Samozřejmě to v jaký situaci Barcelona je, je z největší části Vina Bartoma, ale jak jsem říkal, k tomu nemá cenu se vracet, protože to jsou všechno staré informace, mm. které by se tady jenom pakovali. A přijde mi, že se dost málo dávali najevo ty, ty, informace, které v posledních dnech vyplouvaly ohledně toho jednání o Messiho smlouvě, o tom, co měl Laporta v plánu a tak podobně. Uh -huh. Ale tak já jsem, já, jako čekám, že na to, na to Vilko dojde. Mám, Takže... mám tu právě, že... další odrážku, vlastně mám tu taky, že podma, podnadpis, že šance na záchranu Messiho tu ale byla a můžeme se k tomu jakože Laportovi trošičku tak dostať. Uh, Víme, že La Liga, respektíve Tebas, doufám, že to vyslovím správně, chcel podpísať uh, dohodu so firmou alebo investičnou skupinou CVC, CVC, ako len v chcete která mala zaistiť La Ligue finančnú injekciu vo výške 2,7 miliardy eur, z čoho 15% by mohli kluby využiť na platy a nové posily. Barcelona by tým prakticky hneď získala 40 miliónov eur a taktiež údajne aj Tebasovo slovo pri registrácii Messiho zmluvy. Laporta ale nakoniec tejto dohody vycúval, nechce tuto dohodu vlastne jako podpísať, pretože z dohodového hľadiska pre klub, pre Barcelonu nie je výhodná aj keď to teda znamená odchod Messiho. Zmluva z CVC by mala ale platnost 50 rokov a investor by po dobu týchto 50 rokov získaval 10% príjmov z televíznych práv klubov a podľa predbežných prepočtov by napríklad Real a Barça dlhodobo stratili 800 milionů eur plus dodatok ešte k tomu všetkému zabránilo by sa definitívne k vytvoreniu Superligy. Takže on to vlastně Tebas napísal aj na Twitter, že uh, Laporta miesto tejto zmluvy dal vlastne prednosť Superlíge pred Mesím. Uh, že to bola nějaká šanca, aby Messi akože ostal, aspoň takto toto ja správne chápem. Uh, hon Honza správne rozhodnutie? Správný rozhodnutí myslíš nepřijmout tu dohodu? Nepřijmout tu dohodu z, z dlouhodobého hlediska. protože za mě osobně, nevím, já vyčítal jsem z toho, že dlouhodobá strata 800 milionů, bla blablabla, zrušení no, Superligy. To, to podle mě takhle úplně říct nejde, ale samozřejmě upsat se P toto na jsem, 50 toto let, jsem chcel 50 upsat roku. se na 50 let, to je problém a tady, tady jako uh, nic nemám proti tomu, co Laportaři konkrétně, tady, tady k té věci, tady si má samozřejmě pravdu, a já jsem to říkal už taky v jednom z těch podcastů, že žádný hráč ani Messi není víc než, víc než ten klub. Takže obětovat tady nějakou část svých jejich možných závazků něčemu, co si vlastně ani Barcelona neupekla na 50 let, to je prostě problém a to, to podporuju. Že uh, Barcelona nepodpořila taky tady v tom případě. Ale pro mě je prostě problémem to, za jakých okolností se to stalo. To ještě vysvětlím potom, teda, co řeknu, těch, od těch 800 milionů to se právě odvíjelo z toho, že jaký jsou aktuálně příjmy celý ligy na ty audiovizuální práva a kdyby se z toho teda 10% ukrojilo a šlo to zpátky vlastně za, za vloženou investici CVC, tak by takhle Barcelona ztratila 800 milionů, ale zase na druhou stranu. Pokud by CVC, což je zase renomovaná společnost, která uh, umí ve vrcholovém sportu chodit, protože oni mají MotoGP, Formule 1 a nevím co všechno ještě, dokázala Lalize přinést daleko větší balíček těch peněz, tak jako zase proč ne? Ať, ať oni si z toho těch 10% ukrojí, když reálně ty kluby budou v absolutních číslech dostávat víc, no. I, i s nějakou zahrnutou inflací a podobně, mm. než dostávají do postu. To, to je jako podle mě OK, ale samozřejmě takhle, ta, ta, ta dohoda jako taková, co, co si spunktoval La, Tebas nebo Laliga, ta, ta je z hlediska klubů a Laligi fakt mi přijde hrozně nevýhodná. Já potom dám asi do komentářů jeden článek, který je teda dlouhý, ale je to článek od El Pais, kde právě Propočítávali různý scénáře, zejména z toho pohledu CVC, jak se jim ta investice vyplatí. A uh, jenom tady namátkou vezmu, jo. tak kdyby uh, na tom ekonomika, kdyby na tom svět sportu byly ekonomicky teď hodně dobře, tak by za 10 let se už uh, tady ta investice CVC vrátila. A za těch 50 let by měli úplně neskuteční prachy. Když to vezmeme, to je při mezinočním růstu 10% ekonomiky. Když to vezmeme 3%, tak by se to CVC, tady ta, tady ta obrovská, investice, která se zdá jako obrovská, vrátila za 15 let a zase potom by byly léko. Jako, a i, i pesimistický scénáře jsou pro CVC pořád docela dobrý. Takže pro o, l, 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 Laligu. To není úplně dobrý díl, i když ty kluby, vlastně skoro všechny kluby, kromě Barcelony, Realu a Atletiku Bilbao na to přistoupili, to, dá se to pochopit, protože ve Španělsku tady s tím vždycky bojovali, ta krize, která byla v roce 2008, ta celý Španělsko, nejenom ne, ne ten sport, zasáhla prostě do obrovské míry a do dneška se z toho některé ty kluby nespamatovaly. Prostě Španělsko je minimálně si těch top soutěží tady na tom daleko nejhůř, zdá se, čili vonem asi ani nic moc nezbývá, ale potom když to zároveň je provázané s tím, že by tím pádem krachnul ten projekt Superligy, což jsme zase jako, jestli by to bylo dobře nebo špatně, můžeme spekulovat, protože to, jak to opravdu bylo prezentované, pojali, tak... pojali, kluby jako, jako Barcona a Real, nebo se, já nebudu tady házet špíru na Real, tam Florentino to prostě totál, totálně zvoral, ale že, že Barcona, která si není schopná ukočírovat ani vlastní finance, by potom jako rozjížděl nějaký takovýhle projekt, <laughs> to mě přijde docela úsměvný, jo. <laughs> to tady nějakou superligu. Je, je, jestli nevím, jak mám věřit tomu, že odmítnutí tady té investice bude i pro Barcelonu setku dobře, protože ono v tady předpokládá, že ta Superliga bude a že ta Superliga ji finančně zahojí a že ta Superliga ji finančně posune. Ale s tím, jak to udělali teď, tomu prostě nemůžu věřit. Takže tady, tady z toho pohledu je to blbý, ale jak, jak říkal Laporta, Upsat se takhle na 50 let jenom proto, aby jsem mohl podepsat hráč, který navíc už jako prostě je za Zenitem. I když je nejlepší, tak už je za Zenitem. To je, to je nesmysl. Ale mě tady, mě tady vadilo prostě hlavně to lhaní. To je to, je to kvůli čemu Sako dával hlavu na stůl. To je to, o čem jsem tady chtěl hlavně mluvit, protože mi přijde, že se o tom mluvilo málo. A já už, když jsem si přečetl to oficiální vyjádření od klubu na, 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 těch klubových stránkách, tak mě napadly takové tři věci. Za prvé, že Messi měl být podepsaný už před vypršením toho kontraktu. Vysvětlím pak proč. Za druhé mě teda napadlo to, že nám Laporta celou dobu kecal. Taky vysvětlím. A ta ta, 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 ta třetí věc teďkon už, teďkon už nevím, co byla ta třetí věc, teda abych ale já se k tomu možná dostanu, protože on je to tak nějak provázaný. OK, tak začněme tím prvním. Můžeme také delší slovo, že proč mal by podle Messi podpísaný už před tím, a komu skončil kontrakt? Ten, ten problém je teď s registrací hlavně nových hmm. hráčů, proto je problém i v případě Emersona a Gera a to. A Messi je technicky vzato to nový hráč, protože mu vypršela smlouva, on byl potom free agent, a Barcelona mu nabízela novou smlouvu která zároveň ale mohla být maximálně o 50% snížená. Messi ani nemohl hrát zadarmo, i kdyby chtěl. Bylo by to teda zprostý, ale to je jedno. Messi by nemohl hrát zadarmo, ani kdyby chtěl. musel co, Nebo spíš takhle. Klub mu musel nabídnout maximálně o 50% míň. No, což je zase ošetřený španělským zákonem, ale to jenom tak na okraj. Čili už tady v tom si Barcelona skomplikovala hrozně pozici a opět není to nic s, s čím Laporta nemohl počítat, protože věděl o finančním stropu, hmm. věděl o stavu financí a jo, to, to je ta třetí věc, už jsem si vzpomněl On, to, to, to mě taky napadlo, že určitě až Laporta bude mít tiskovku, tak se bude vymlouvat na to, jak dopadnul audit. To vlastně, to, na to se vlastně vyhová už. No ano, na to to, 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 to se taky stalo očekávání samozřejmě, že to skončilo daleko hůř, než Bartomeu nahlásil. A je to, opět z toho neviním Laportu. Laporta jenom k tomu výsledku přišel, ale on tady to měl předpokládat, protože to, to, to číslo, které se nakonec objevilo, vše, všechna, všechna ta čísla, jsou velice blízká tomu, o čem mluvil fond už za začátkem roku, nebo možná ještě na konci minulého kalendáře. Jak jenom do toho skočím, že to jsme předpovídali i my v tom podcastě, kdy vlastně Bartomeu končí. jsme vlastně mluvili. Tak pravda. jsme vlastně rozprávali, že vůbec by nás nepřekvapilo, keby ty financie byly daleko horší, jako je vlastně to oficiální stanovisko Bartomeu. Takže mě, mě prostě tady to hrozně naštvalo, že uh, uvést to musel, to samozřejmě, ale dávat to jako skoro výmluvu numero uno, nebo no, numero, numero dos, vlastně, protože jako výmluva numero uno tam tam byla role, třeba se CVC, to, to mi přijde vyloženě trapný, už jenom z toho důvodu, že sám Laporta byl auditem usvědčen, že když minule odcházel. Sice uh, to, to bylo v daleko jiných částkách, možná tak proporčně by to zhruba vycházelo, ale. Uh, jasně, ta, ta situace je daleko tragičtější, pro nás absolutně nepředstavitelná, jako v čem se klub uh, nachází, a kolik tam uh, je různých entit do toho zapojených, jaký smlouvy se všechny musí probrat. Ale prostě tady s tím sakla, sakra Laporta počítat uh, měl, na to, na to se podle mě vymluvat absolutně nemůže. A to mě hrozně vadí. Mm. A uh, když jsem když jsem zmiňoval. Mně zase vypadlo, co jsem zmiňoval za tu druhou věc, prosím velko pomoct. Já jsem se zabudl těž. Že má být podpisány skôr, to bylo to jedno, potom byly ty financie. No to je jedno. Důležitý je to, když se potom podíváme na vyjádření, já se tady musím nalistovat, Jopise, což je už teď bejvalej, Člen projektu Espai Barsa, mm -hmm. který vlastně jako první rezignoval, zřejmě v souvislosti s tím misio odchodem, a no, zřejmě naprosto jistě v souvislosti s tím misio odchodem, protože on se potom i dost ostře vyjadřoval k tomu, co se v klubu dělo. A přesně tady říkal: uh, Mnoho fanoušků si myslelo, že Laporta bude víc transparentní než předchozí vedení, taky tady s tím Laporta vstupoval do kampaně, to je jeden z jeho předvolebních slibů. A ta transparentnost opět chyběla. Říkal, že s, s, nám tedy byly předkládány lži a že by byl rád, kdybychom se dozvěděli, co se vlastně dělo na jednáních mezi Florentinem, Perezem a Laportou, že je zároveň úsměvný, že když byl, Messi a barconský fanoušky, fanoušci v sezách, tak porta zrovna večeřil s Perézem, mm. ale tak tady to je zase jen tak na okraj. Tady je hlavně důležitý to, co se vlastně stane s tou Superligou, ale opět, nějak, to, co představili, byl naprostý provár a stavět budoucnost na té Superlize v tuhle tu chvíli zase pro mě absolutně nepochopitelný, nevím, jak z toho chce se Laporta dostat. Mně je právě ta Superliga jediným řešením. tak možná proto se toho no, tak drží. Asi, asi asi jako jo, ale jak jsem říkal už předtím, než Laporta snad vůbec nastoupil, že on bude, mu bude improvizovat, to se přesně potvrdilo, on přišel a vlastně z toho, co on slíbil, neudělal skoro nic, za, za ty měsíce, co tam je, on neudělal z těch věcí, které opravdu byly potřeba, nic byly potřeba... Tak vzal si tu pořičku, refinancoval ten dlh. No tak vzal si dluh na dluh, jasně, tak to, to by... Ale ten dlh je vy, vý... vykryl ty krátkodobé straty. Jo, tak zachránil tady tu situaci. OK, ale viděli už minulou sezónu jsme viděli, že bude potřeba v první řadě řešit v obrovský mzdy některých mm. hráčů, že vůbec v tom kádru jsou hráči, kteří jsou tam úplně nesmyslně. A Opět, tady to všechno je vina Bartomea, jasně. Laportu ale nikdo nenutil, aby na toho prezidenta šel a nikdo ho nenutil říkat ty sliby, co on říkal. Takže on se postavil sám tady do té pozice a já jsem taky zmiňoval to, že on tam měl být jako někdo, kdo má napříč tou španělskou ligou a vůbec tady těma vrcholovými fotbalovými sférami super kontakty, že je super ve vyjednávání, charismatický, všechno, že se dokáže obklopit adekvátní lidma, že dokáže dělat ty těžké rozhodnutí. A nakonec tady z toho všeho mně přijde, že se ukázalo to, že on dokáže dělat akorát ty těžké rozhodnutí, protože ty, ty schopní lidi už některý odcházeli, když on, on ještě ani nebyl prezident, Teď on odešel další člověk vlastně z jeho řad, dá se říct, a ne, nebyl, to, nebyl to ani druhý, ani třetí snad a myslím si, že to nebude ani poslední, ale tak jasně, tady to se děje a to, to by nám mohlo být ve výsledku jedno, jestli se tam dosadějí deset lidí a bude to fungovat, to, to je prostě jedno. Důležitý je ale to, že podle všeho, když tady to, to se všechno sečte, tak Laporta lhal celý léto. A věděl moc dobře už před začátkem léta, co ho, co ho čeká a nedokázal tomu zabránit. Já neříkám, že bylo stoprocentně možný tomu zabránit, i když třeba ten uh, Lopis uh, tvrdil, že nebyly, uh, nebyl vynali... Barcelona neudělala všechny drastické kroky, které udělat mohla, zase proč by ty uh, kroky udělat chtěla. Ale důležitý je to, že podle všeho, se uh, Laporta se svým CEO Ferranem uh, Roverterou domluvili, pravděpodobně už právě v době, kdy Messi pořád měl platnou smlouvu, že uh, Messi půjde pryč. Že to škrtnutí Messiho z té možný výplatní pásky na další sezonu je, jak to říct, jednoduchý krok. Není, není to vůbec snadný, samozřejmě ani pro Laportu, který je Messiho kamarád, který je bez pochyby obrovský fanoušek, který za Barcelonu dejchá. Není to snadný, ale bylo to to nejjednodušší, co mohli, mohli udělat. Prostě je to daleko, daleko jednodušší, než snižovat teďkon mzdu týmu pěňaniči a tady to. Ale opět, viděli jsme už loni, že tady to se bude muset udělat, utekla půlka léta a furt, možná než vyjde ten podcast, tak už ten Pjaniš bude, ale furt je to málo prostě. I kdyby Pjaniš byl na hostování, furt je to málo z toho, co on měl udělat a čemu on se postavil čelem. Takže to je, tady to je podle mě největší problém a mluvil o tom i Fond, což asi nikoho překvapí, když to když to byly, ale tam jsem třeba s Fondem nesouhlasil a to mi připomněl tou paralelou CVC a Superliga, že vlastně to potom Barceloně ve výsledku pomůže jakoby stejně ta, ta investice, ale to, to, si, je, to si, nemyslím. Fond právě řekl to, že by ve výsledku mohlo být uh, jedno, uh, já to tady najdu, abych, abych mu nedával do huby nějaký slav, Tady. Proč uh, Tebas a proč plán Tebase a CVC Barcelona odmítla, když Superligu Barcelona přijala, přičemž to jsou dva prakticky identický projekty. A, a tady to si myslím, že jsou od Fonta hodně jako silný slova, to, to bych neřekl, Přič, e, že jsou to identický projekty. Je tam jenom prostě o ten, o ten princip, že to je injekce nějakého kapitálu mm. prostě na, na, další to, toho klubu, ale tady je to jasně krátkodobá záchrana. Co Fond zmiňoval dál, že e, Věci nebyly dostatečně dobře vysvětleny a že opět chybí transparentnost, v čemž má podle mě naprostou pravdu. Mm. A tak taky říkal: Všichni jsme viděli, že pro ekonomickou přežitelnost klubu bylo bla bla, bla potřeba snížit výplaty o více jak 200 milionů eur. Mm. Což říkám, to, to jako tady to ne, nebyly žádné novinky. Mm. Takže. To jako, jo, a ještě jeden dodatek smlouvě se CVC, tam je důležitý říct, že uh, la liga teda dostala peníze od CVC, nebo dostane peníze od CVC a la liga to potom zase podle nároků, jaký ty kluby mají rozdělí, maj, rozdělí hmm. při, přímo těm klubům, ale uh, 70 je určeno na vylepšení uh, stadionu a tady toho zázemí na nějakou, nějaký technologický inovace a podobně a jenom 15% by měly ty kluby využít na snižování dluhu a zmínění dopadu koronavirové krize a zbylých 15% míří ke sportovnímu týmu, tedy mzdy i hráčské posily, takže ono by tady to Barceloně ten, ten, problém asi stejně neřešil, já jsem to tady, tady to už nepočítali si. asi, asi Messi ho by registrovat mohla, o tom se mluvilo, to jo, ale nevím, jestli by to furt stačilo tam na, na ty další hráče, ale fakt tady to, tady to pro mě je absolutně nepochopitelná situace, protože za tady to Laporta viděl dost dopředu mm -hmm. a když už se odprostíme od nějakého toho možného začátku vyjednávání nebo nějaký předběžný snovin, jestli by to tím bylo ošetřitelný před uh, ukončením, uh, před vlastně koncem června, mm -hmm. kdyby se ještě tu platnou smlouvu měl, tak další znepokojující zpráva přímo od Tebase, kterou vlastně částečně řekl i na Twitteru, částečně s nějakými informacemi přišla Marka a tady ty informace ve výsledku potvrdil Chaume Roures, což je zakladatel Media Pro, takže to je asi člověk, který v médiích něco zjistit dokáže. A tedy ten, ten uvedl, že nedohoda s Messim, nebo spíš teda nemožnost podepsání dohody s Messim, je spíše věc sportovního plánování, nežli eh, ekonomických neschod, nebo toho, to, že, že by, se, ty zainteresované strany, teda zejména La Liga a Barcelona, mezi sebou nedohodly. Protože, tady teď zase budu citovat informace přímo z Marky, už 2. července eh, měli Tebas s Laportou večeři, a v návaznosti tady na, na tu večeři oni rozjeli teda jednání, po němž už Tebas nebo nějaký jeho zástupci předali Barceloně dokumenty k tomu, aby mohl být teda ratifikován ten kontrakt s CVS. Tedy by to znamenalo prostě, že Laporta zase svolá nějaký delegáty a tu smlouvu, tu, tu injekci od, od, CVC přijmou a tím pádem, že se si bude moct registrovat. A už 14. července teda tady to mělo, vypadalo tak, že si teba s Laportou plácli, nevím, jestli si vyloženě potřásli rukou, to se tam nepíše, ale prostě už 14. července pravděpodobně Laporta nějakým způsobem tady na tu dohodu kýmnul. Takže téměř po, po měsíci my se dozvídáme, že Messi je z toho v šoku. Že tady to absolutně nečekal a to mě prostě rozum. Uh -huh. Minimálně jeden z, z dvojice Messi-Laporta a myslím si, že jenom Laporta tady celou dobu lhali. Uh -huh. Uh -huh. Uh, výborný monolog od Honzu. Uh, Sako, teda dám těbe slovo, respektive otázku. Uh, myslíš si, že je možné, jakože vím, Barca je prostě velký podnik, velká firma, že je možné, že fakt Laporta nevedel to, že to s tým Messym akože nevíde finančně, protože pro někoho může být ten salary cap jakože neznámý pojem. Laporta se v tomto prostředí pohybuje už velmi dlouho. Vedel, aký rozpočet bude k dispozícii, vedel, aký, aké majú dluhy, vedel všetko, že uh, bylo to celé iba divadlo z jeho strany a že reálně už podle těba věděl, z toho Messiho nemá šancu podpísať. Protože za mě osobně no. musí vědět, že v jaké finanční situaci, čo si může dovolit, čo si nemůže dovolit a určitě Messiho kontrakt prostě od nějaké hodnoty se odráží, že musíš vědět přibližně, koľko bude chtít, alebo koľko mu můžeš dát. Já jsem nad tím přemýšlel tady nad tím hnedka ve chvíli, kdy se jako oznámilo taková ta zpráva, jakože že všechno bylo hotové, jsme to přijel podepsat a pak najednou jako se zjistil, že, že to La Liga zatrhla, jo. tak jsem si říkal, ty vole, jako jak, jak se, jak jak jako mohlo najednou zjistit, že La Liga něco zatrhne, to se přece muselo vědět dopředu, jo. No právě. Což jako, což jako, ale na druhou stranu, podle mě to musel vědět i Messi, to je jako, podle mě je to celý divný, jako, protože jestliže, jestliže to nevěděl Messi, jestliže tohle Messi neřeší, tak to musel vědět někdo z lidí, kteří se pohybují okolo něho, tudíž pravděpodobně jeho otec, nebo nějaký další právníci, který tam jako tohle mají taky na starosti, že jo? To prostě, podle mě to museli vědět úplně všichni, jako. Já se to nedokážu jinak představit. Jako zase na druhou stranu těžko říct, co z toho pak je divadlo, co z toho pak divadlo není, co z toho je hra, co z toho hra není. Ale já teda za sebe musím říct, že mě je to celkem jakoby jedno, z pohledu jako fanouška, tady tohleto. Mě to jako upřímně, jestli to někdo hrál, nehrál, mi to asi docela jedno. Mm -hmm. Zaujíma tě ten výsledok, čím si ostal. Tak je ti to jedno, ale potom, když předchozí prezident jednal křivě, tak ti to, tak ti to vadilo, všem nám to vadilo. Všichni jsme na něj nadávali a teď mi přijde, že tady to je zase příklad hodně křivého jednání. Já si myslím teda, že prostě mesi, Já bych teda řekl, řek, že to je trochu jiná, jiná, jiná jako intenzita. Že jo. Bartsona... jo, tak samozřejmě tady v tu chvíli se to nedá úplně srovnávat a, a hlavně opakuju teda, abych... Já asi budu v komentářích dost pohaněn, ale Laporta <laughs> za to svým způsobem nemůže. Mě tady jenom vadilo to, že prostě... Říkal, že věděl pravděpodobně celou dobu, že na to nemá. Prostě, mm -hmm. když se podíváte teď Griezmann, 20 mega v čistým, kutýňo, 14 mega v čistým, Buske, 12 mega v čistým, Alba, Piké Dembele, 10 mega v čistým, Pjaniš, Untity, 7 mega v čistým, Agiero, proč, proč se teda podepisoval Agiero za, za, 6 mega v čistým? Co to, to je nesmysl absolutní. Jak, to, hm. Laporta Porta přived hráče, který do Barcelony chtěli, který už byli skoro hotoví loni, který byli, který byli zadarmo tak jako super, no. <laughs> Bude byl všetko Laporta, aby... Ne, nevím, kdyby, řek, kdyby od začátku, kdyby od začátku říkal, že On asi padl. Už se vytočil. Asi se neslyší, ne? Mu jen Asi ne? ano. Já... Uh, už neslyšíte? Jo. Jo. Že slyšíme se slyšíme celou si, že keby Laporta něčo a, a seklo to. Tak já nevím, jestli mám zkusit přejít na data, ale já jsem měl teď Nevidím tady žádný problém. Klidně, ale já potom Ještě že něco keby Laporta, něco, a to vystrihneme, jasné. No ale já, já jsem říkal keby Laporta víckrát, teďko nevím úplně u čeho, u čeho teda, co, co jste ještě slyšeli, on tam nějak mluvil sako, já jsem právě myslel, že mám zase prostor. Tak no začal si rozprávat a začal si rozprávat a seklo to. Já jsem také zpýtal, že či urobil všechno podle těba, ja. aby ostal. Laporta či byl všetka, aby Messi ostal. ne, to je právě to že Laporta zase říkal a teď si myslím, že i doslova já jsem si to tady, tady to zapomněl napsat říkal doslova, že udělá všechno pro to mm. aby Messi zůstal a to není pravda ve výsledku, on udělá všechno pro to on, on tam tu možnost měl a pravděpodobně tady tu možnost celou dobu předkládal právě Jorge Messimu aby ten, ten věřil, že dohoda se rodí a předkládal to takhle hlavně nám, že jo, o to, tady, o to tady jde. A to se nakonec nestalo, ale já tady to jako. Ten výsledek toho nekritizuju. Já si nemyslím, opět, že by Laporta proto všechno udělat měl. Ani když jsem říkal jsem to v případě Neymara, předtím to se, samozřejmě se to nedá srovnávat, ale zase prostě mes, ani Messi není víc než ten klub, takže Laporta tady to v první radě neměl říkat a, a, už, a mě, měl teda uznat aspoň na začátku leta pochybení měl říct prostě jo poslední možnost je tady přijmout tu dohovor od CVC, ale já to prostě neudělám mm. že, protože je to, je to za, za prvý neadekvátní to jaká částka je nám nabízená a za druhý bychom se tím upsali na 50 let přičemž by krachnul ten projekt Superligy, který my podporujeme a, a prostě a říct teda něco k té Superlize na, na což si myslím, že všichni čekáme a ne prostě tady na, nás celou dobu natahovat s tím, že to, že to bude v pohodě, když a to zase souvisí s tím, proč já jsem tomu celou dobu nevěřil to jsem asi mluvil, když jsem byl zaseklý, takže jste mě neslyšeli když jsem tady říkal, kolik si vydělávají Griezma Coutinho, mm -hmm. Busquets Alba Dembele, Piqué slyšeli jste to nebo jo, ne? Jo, to jsme ještě počuli když jsem. Jste ještě počuli, dobrý. Tak tady to opět vím, že to není jednoduchý, možná je to i nemožný, ale bylo to prostě od Laporty se tady to přesně čekalo, že tady to vyřeší dostatečně včas, aby potom právě třeba mohl řešit toho Messiho. To se nestalo, takže měl prostě už na začátku léta uznat pochybení a ne nám takhle matlat med kolem huby. Mm -hmm. Len dodám, že na to, aby bolo možné podpísať Messiho, tak sa hovorilo, akože povedal Honza, že Barca potrebuje 200 miliónov, sám Laporta slúbil velké čistky v kádri, či už sa hovoril, myslím, o 15 hráčov, že v tomto smere Sako robí pre teba Laporta dobrú robotu, čo týka tých nákupov, predajov a celkovo. No do toho jako těžko vidíš jo? když se když díváš na výsledek tak řekneš ne no, no, tak, to, je to, je jako, to je jako jednoduchý ale, ale zase je otázka jako koupí ti někdo pěniče dembelého kutýňa, tady tyhle ty hráče jaký jsou tam jako podmínky pokud ty za to, že jim vypovíš tu smlouvu úplně je to výhodný dlouhodobě mm. jednorázově to prostě jako z pozice fanouška to nemůžu jako vůbec vědět, že já ty smlouvy nečet, takže to prostě je těžko říct, co dělal, jako jestli, jestli, se snažil nebo nesnažil. Když se, když se podíváš na, to, na ten výsledek toho, ať už snažení nebo nesnažení, tak řekneš, no tak to je úplně k ničemu. Že? Ale v kampani Ale to tvrdilo, že to urobí. Takže opět dostalo asi len pri nějakých rečiach, sluboch, typická politika. Ok, ale tak tak to je jako reálně vždycky, mm. že jo, to je jako zase na druhou stranu, jako kdy někdo reálně udělal to, co řekl v kampani, víš co, to je mm. prostě, ukaž mi jeden příklad, ale jako samozřejmě tím neříkám, že to, není dob že to není špatně, samozřejmě že to je špatně, že jo, to, jako, to jako dělat se to nemá, ale to prostě taky nemáš přecházet na červenou přes přechod a děláš to, no. tak prostě jako... Jo, tak mě tady hlavně štvalo to, za jakých okolností Laporta nastupoval, s čím nastupoval, že sliboval změny tady v tom směru a nakonec to začíná úplně stejně, jako to skončilo. A věřím tomu, je, že jestli, se, jestli to jako že se snažil ze všech sil. Jo. No, no to pra, toho se právě bojím a proto jsem říkal, že bych Laportu ani nevolal. Byl to jeden z důvodů, proč jsem říkal, že bych Laportu ani nevolil. A teď to no, samozřejmě nahrává Fontovi, který přesně říkal předtím, že zvolit někoho jenom z nostalgie se prostě nevyplatí. Tak teď, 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 to prostě bude mít Laporta ještě o to těžší a může se to sám. Já věřím tomu, že on do toho opravdu dal maximum, že dělal všechno, co bylo v jeho silách. Tomu já věřím, ale to je právě to, že si myslím, že Laporta neměl ty kapacity dostateční na to, aby právě tady ty kroky podniknul a konec se taky ukázalo. A ještě teda jedna důležitá věc, Možná, že ze začátku teda ještě když byla vydaná úplně ta prvotní informace, že to mohlo být tak, jak mnozí psali, že to je právě jenom snaha tu Laligu vystrašit, protože, jak jsme se bavili předtím, nebude to výhodný pro nikoho. Když odejdeme si, tak to nebude výhodný ani, ani, ani a pro C -C, Madrid, C, který najednou bude ukra ukrajovat těch 10% z menšího koláče, že jo? Přesně vlastně tak. <laughs> a ale podle mě, podle mě, to od Laporty bylo takový all-in, když to přijel nám k pokuru v momentě, když už věděl, že to má na 99% prohraný. Že tam možná to 1% to třeba někde viděl, že by ho to ještě mohlo zachránit a že si říkal, že to radši bude stavět takhle, aby z toho nevyšel tak blbě, ale reálně už, už věděl, že to takhle nedopadne. A uh, přesně tady ty slova, to, já, já, já to teda necituji, já jsem si tady to říkal nezávisle na, na to, už předtím, uh, co říkal Graham Hunter, když jsem ho potom slyšel, že právě podle porty to, to byl all-in, i když potom se, se to seběhlo všechno tak rychle, takže možná, možná, i tady to bylo jenom takový, i to jedno procento bylo takový zbožný přání mm -hmm. fanoušků Ale když se na to pozrie podle ani... běžný člověk, běžný fanoušek, tak si pověš za to Laporta jako nemůže a žádnou špinu na něho prostě nehodí. Keď se na to pozrieš, tak úplně na prvý pohled. Můj, no já... Má takový názor. No, já takový fanoušek, který tady ty, tady těm zprávám přístup neměl nebo k tomu nepřistoupil možná jako já, tak si to neřekne. Mm. Já jsem si prostě tady to... Což je 99%, 99 lidí, jako, jenom, tak pro tvoji informaci. Jako... Já jsem tady proto, abych neblul za těch 99%. Jasné, jasné. No, prostě, ale když už to máš taky to ne, podle, tady, jako ta, ty, tak si povědí fanoušek, aha, tak z velké části je to aj mě Z velké části, že ano, má na tom nějaký podíl, ale už len, když si pečeš tlačovku Laporta on tam pověděl, no tak ten Bartomeu prostě bla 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 bla, bla a všetci ještě víc linčují toho linčovaného Bartomeu. Akože právom, ale Laporta z toho on, vychádza takhle. začal jako nějaký anielik, víš? Já, já, já bych to možná shrnul tady těma slovama. Odchod Messiho je vina Bartomea, ale to, že nám tady byla dávána falešná naděje, no. že Messi zůstane, je jednoznačně vina Laporty a nad tím je podle mě potřeba se zamyslet do budoucna. Já to přesně tak. S tím souhlasím. Už několikrát zúrazím to klidně, znova. Ten klub se do takové situace dostal z, velký část, z největší části kvůli vedení Bartomea. Ani za to nemůže covid. Z, z, větší části. Ani to se nedá říct. Prostě z větší části za to nepochybně může Bartomeu. Hmm. Ale Laporta tady to viděl. Dostatečně dopředu šel s tím už do své kampaně. Mluvil ve své kampani velice odvážně a předtím se tomu všemu postavil čelem, teď mi přijde, že naopak hledal, úskoky a jo, on udělal to těžké rozhodnutí, udělal to, co si pořádně nedovede představit na jeho místě, na jeho místě by si to nedovede představit pořádně nikdo, si myslím, až když by do té situace došli. A to, že se musí rozloučit s Mesim a přebudovat ten klub ještě navíc v takovýhle sračkojidní ekonomické situaci, Mm. ale prostě uh, měl být víc transparentní a měl tady v tom mít asi asi větší koule, pak by si zasloužil můj respekt takhle ho, za to, co jak to dopadlo, a absolutně respektovat nemůžu. Mm -hmm. Já se z velké části prikláňám právě k tomu, co bralíš ty, že není možné, aby prezident klubu nevěděl, když tak jakože, tak povím tak stručně, že není možné, aby prezident klubu, hoci je tam velmi krátko, neveděl, že na mesiho si ho peniaze asi, asi takto to zabalím do nějakého pekného obalu. Pojďme trošku ještě k tej športovej stránke. Odchádza teda unikátny hráč jako je Lionel Messi, minulá sezóna 30 plus 11. Sako, od koho očakávaš, že prevezme tu ťarchu toho Messiho? Pretože 30 plus 11 vieme, čo je ešte viac za tým, aký má prínos na ihrisku Messi. Od koho očakávaš, že to prostě bude ťahať v Barcelone? Bude to Dembele, bude to Griezmann, bude to Depay, bude to zraněný Aguero. Kto bude teraz tým klíčovým hráčem, na kterého se Barca bude môcť poláhnout? Že dá góly, že bude vytvářet šance, že bude obcházet proti hráčov, že urobí ten rozdíl. Kto, ako vidíš tu Barcelonu, pomysím? Čo můžeme od Barci očakávať nejen v ďalšej sezóně, ale možno i do ďalších rokov? No... Podle mě to jednoznačně nemůže být nikdo. Mm. Musí to být prostě tým, týmový jako... Celok. Ten, ten tým musí převzít to, co dřív byl schopný prostě svojí genialitou obsáhnout jeden hráč, ale nemůžeš nahradit Messiho. To prostě jako... Ta genialita, kterou má Messi, je nenahraditelná svým způsobem. Mm. Jako jasně jsou tady hráči, kteří jsou tomu nějakým způsobem blízko, Neymar. ale nikdo... Na... Ano, to je prakticky jako jediný hráč jsem způsobem momentálně. Ale nikdo nikdy nebyl na takové na takový úrovně a ani pravděpodobně nebude. A Barcelona s tím kádem, který má, musí prostě přejít k tomu tím stylem, že ty hráči si rozloží tu tíhu těch asistencí gólu a tak dál. Rozhodně tam nebude hráč, který dá 30 gólů. Prostě to je nevěřím tomu, ale tohle prostě musí obsáhnout přesně všichni ty hráči, který jsi vyjmenoval, kromě teda Dembeleho, ten doufám, že už tam jako nebude. A Giro podle mě taky pořádně hrát nebude za prvý, protože jako pravděpodobně jeho hlavní motivace tam jít byla hrát s mesim a za druhý, protože mu už teď je zraněný. nevím, za mě je to primárně na Depayovi, Glízmanovi, potenciálně Fatim, Pedrim asi jako, když ti to takhle řeknu, možná Kutýňo, pokud se rozehraje, pokud mu tohle to pomůže, že bude mít tu kreativní jako zodpovědnost na hřišti von, ale to je prostě spekulace, jo. Tady jako nemůžeme říct, že Kutýňo převezme kreativní zodpovědnost, když ten jako Borec prostě barco Barceloně zatím nehrál jako pořádně nic, jo. Takže s na druhou stranu byl v Bayernu, tam mu to relativně šlo. Těžko říct, tohle prostě, to je jako, to je prostě vaření z vody, no, tady tohle hmm. to je jako... Ako za ideální... To, to, těžko, to těžko říct, jako to je taková jako sázka do lotery. za ideální okolnosti bychom čekali, že když odjíde Messi, tak tam přijdou minimálně dva a top futbalisti za nějaké velké prachy, kteří budou mít tu úlohu nahradit Messiho v této situaci, no, já osobně si to fakt nevím představit. No, tak za prvý určitě ne, už jenom kvůli těm penězům. No jasně, ale jakože za, jiných druhý... ideálních okolností, jako myslím, víš, ideální okolnosti, myslím, no, ale jakoby, kdo by přišel v tu chvíli? Jako, hmm. k, k, koho bys jako přivedl, aby, aby nahradil Messiho? Kdo je typologicky podobný hráč, kromě Neymara? No, no právě, jakože, my jsme si poměli, Nikdo, tam někdy nie, jako. bavili, že ak raz odjde Messi, takže budu muset přijít minimálně dva futbalisti, kteří ho nahradí a taká situace a teraz prostě není, aby na to byly peníze, aby přišli dva to no, hráči. Ne. Takže já jsem si Nějako takto že predstavoval odchod Messiho, že agra skončí kariéru alebo prestúpi z Barcelony preč, takže Barsa prostě bude muset investovat velké prachy, na čo ale nemá. Čo je vlastně dôvod, prečo som taký skeptický. Honza, ty to ako vidíš, ako očakávaš, kto prevezme tu ťarchu Messiho a <laughs> možno kľudne, ako bude vyzerať podľa teba ten, ten, to ofenzívne zloženie toho týmu ako nastúpi Barca do, do prvého zápasu s akou ofenzívnou trojicou, akože bude to Depay, Griezmann a, Dembele? A Dembele zraněný zraněnej, ne? Nebo není? Já taky myslím, že... Tak bude to Depay, myslím, Depay Griezmann, nejde. Braidweight? <laughs> s, s Breitem také, jak počítám, tak vzhledem k tomu, že Depay není ani registrovaný. Jo, Dembele je zraněný mimochodem. No. Dem stej. a Dembele je zraněný, tak... Teď hráli Griezmann, Braithwaite, Depay, proti Juventusu, jako, to byl to jediný zápas, který jsem teda viděl, si musím přiznat, a docela to tak nějak šlo, byl tam podpora od toho Demira, ale já myslím, že ten, ten okamžitě by tam bral nějak v základu. No, vypadá to je jako dobře, jako musím říct. Jo, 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 určitě, ale to, to, to samé vypadá to, že i půž bude dostávat minuty, ale, ale spíš si myslím, že to teď ho bude stavit pravidelně Kuman, ale z lavičky, já nevím, nedovedu si to právě představit. Když předtím, co, vzhledem k tomu, jsem říkal předtím o Griezmannovi, tak teď nemůžu říct, že to bude postavení na Griezmannovi. Já mu tady v tom prostě nevěřím. Říkali jsme, že Depay se ví dobře, takže na něm se, na něm se určitě dá částečně stavět, ale jak naznačoval Sako, Myslím si, že to bude hlavně o tom, aby se ten tým celý semknul a aby si to nějak rozložili. si ho prostě tady v tom zastoupit nemůžeš ani, ani z 10 hráčů. Prostě, když, to ne, když to nemají v týnoze, tak to neudělají. Hmm. Ale budou tam nepochybně v té hře. Nový prvky může to vypomoc defenzivě. Já prostě doufám, že to bude tady o tom, že to bude o nějakým týmovém duchu, ale to zase je podmíněné tím, aby opravdu z té soupisky zmizely ty hráči, který tam prostě vidět nechceš, na, na který teď na toho umty fanoušci pískali, že už při nástupu na hřiště, nevím, když on potom šel hrát, to jestli, jestli na ně taky pískali. Hmm. To jsou hráči, kteří se ani v tom klubu nebudou cítit dobře. Takže já prostě doufám, doufám v to, že ten tým se semkne, že ta šatna si bude víc rozumět, což mě přivádí ještě k jedné zajímavé věci docela. Jestli jste nečetli, jak se s, jsme loučil Terstegen? ten právě na svém Instagramu uved, že ne vždycky byli s ve shodě, nebo něco, hmm. něco, tady v tom smyslu. A to podle mě dost jako naráželo na to, co se dělo zejména za Eriky Kého kdy ta, kdy ta kabina poprvé bylo vidět, že netáhne za jeden pro vás. Takže teď on už prostě vydal pryč, Messi pryč, Suarez pryč, jo, je tam, je tam, ještě Alba, který si podle všeho nechce nechat šáhnout na ty prachy, což, což je teda na huby, to samý Busquets, který taky už to má být dlouhou dobu rozjednaný, teda to, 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 snižování těch jejich mest, ale je tam prostě něco, co to, to brzdí, co to dokáže tahat do konce a no. možná to bude souviset i prostě s tím, že Alba vůzkecem tady v tom souhlavu někde jinde. Piqué teda, i přesto, že on podepisal tu sumu, tak furt má podle všeho ty prachy docela velký a možná taky je ještě jeden z těch, z těch pozůstalých, no, ještě tam můžeme zařadit Oberta. Vlastně všichni, všichni čtyři teďkom kapitány, dá hmm. se říct, že že to vypadá, že jsou tak jako jedno křídlo, ale doufám... čtyři španělé, no, tak mimochodem. No, <laughs> no. katalánci, no. Tak doufám, že tady to prostě jako nebude pravda, že tady ti tomu dají nějakou nějakou tu, tu kostru, nějakou tu provázanost na, na to, co tam v tom klubu bylo, na, na ty úspěchy, na, na herní styl toho klubu, prostě na, na, celou, na celou tu kulturu a že zároveň dokážou kolem sebe nějak srovnat ty ty mladí kluky nebo nebo ty nový hráče. A že si to sedne ale myslím si, že to právě musí být prostě týmový úsilí, musí, musí šlapat ta obrana, bez tý to nepůjde, když tam budou dostávat nesmyslný gol jako loni, tak se ten útok může snažit sebe víc. Mm -hmm. Bez toho to nebude, tak aspoň, aby ta obrana byla nějaká trochu průměrná. Snad, snad Emerson s Destem nad, nad tom pravým kraji něco udělá, jich. snad Alba bude zdravej. To, Všechno, všechno snad. No, to zabíjí snad bude zdravý De Jong, protože na tom ta záloha bude do velký míry stát. Snad se vrátí faty. Mm. Sako, o, snad... otázka, otázka na těba: že najdeme na odchodě Messiho nějaké pozitiva? Protože hovorí se už velmi dlouho o obměně kádru, o nějaké nové ére, o tom, že Messi má příliš velké slovo v kabíně, o tom, že ten tým je postavený iba na Messi, že sa to moc točí okolo něho, že sa mu musí prispôsobovať taktika. To jsou věci, které by sme pravidelne počúvali, čítali, rozprávalo se o nich. Uh, Budú toto pozitíva? Dá se na tom nejako stavať ta nová éra, že už tam ten Messi nie je? No tak to asi není o tom, jestli se dá stavit, ale že se musí stavit, že jo? to je jako, prostě, jako není moc jiná možnost, než těžko budeš hrát Sme když nemáš Messiho, že jo? to je jako logicky, se musí postavit nová éra okolo nových hráčů, musí se začít jako, ale, ale já si upřímně ani nemyslím, že to je jako uh, Že ty pozitiva najděme. Jako, mm, asi tak, jako podle mě ty pozitiva už tam jsou, když se podíváš na to, jak Barcelona sice pomalu, ale začíná jako s tou přestavbou toho kádru, nebo respektive už začínala v minulosti přece jenom těch mladých hráčů, kteří se začínají prosazovat, je tam čím dál víc, a jako... Teďka je podle mě primární vyřešit tu finanční situaci u těch hráčů, který tam nemají co dělat, vyspěnič, untity, potenciálně snížit plat těm hráčům, který jmenoval Honza, tudíž Roberto, Piqué, uh, Busquets, Alba a tak dále, jo. Takže jak má se vyřešit tady tahle ta finanční situace, co se týče těch platů, tak podle mě jako bude to určitě nějakou dobu trvat, ale podle mě tohle je ideální jako prostor na to začít jako od nuly vlastně znova. Jo? což se jako poslouchá blbě, všichni jsou zvyklí na to, nebo respektive všichni barcelonští fanoušci jsou zvyklí na to, že se prostě vyhrávají trofeje a tak dál. Což podle mě i jako v tom procesu stejně přijde, protože Barcelona prostě nemá špatný tým a jako hráči tam pořád kvalitní určitě jsou, ale teďka je ten čas na to jako jít prakticky vodnuli, co se týče toho rebuildu, toho kádru, co se týče nějakého stavení na mladých hráčích, hledání nových hráčů, kteří to prostě budou moc převzít potom zase na nějakou novou éru. Mm. Honza, ty, vím, že ty jsi si, když jsme řešili odchod Messiho, tak tam, si nějaké pozitíva, myslím, našel, alebo že rozprával si právě o té kabíně a, podobně, že najdeme tam nějaké pozitiva, já vím, že odchází nejlepší hráč z celé historie, ale hráč velmi Ale tak minimálně Messi chodil no, na tom ta, ta, měříči, presím, také, presím, takéto veci som mal na mysli, že odchádza na z historie, ktorý ale vieme, velmi veľa nebehal, bolo to stávané okolo neho, mal tam obrovské slovo, vidí, ako si povedal Kike Setien, keď bol manažer. Takže budú toto pozitíva, že možno nějaké nové taktické ale, no, tak... poruky, možno trošku manažér, väčšie slovo, nějaké iné taktiky, nemusí to stávať okolo Messiho. Jo, to, to jsem říkal i dneska, bude tam určitě větší volnost, jak pro trenéra, tak pro ty hráče a ať, ať Griezmann vynikne, já mu to přeju, protože to bude znamenat úspěch Barcelony. Ať vynikne Memphis, který vypadá, že vynikne minimálně z toho útoku nejvíc. Možná i ta, ta, ta záloha, která byla svázaná, se to možná předtím řekl blbě, a aby to nevypadalo jako, že, že, na záloze to nestojí. Samozřejmě ta záloha taky hraje v obrovskou roli, ale i, i tím, jak to Barcelona začal hrát pod Kumanem, tak, tak, tady to šlo trochu do ústraní, tak Messi se prostě stahoval ty zálohy. Bude tam pro všechny prostě si, si myslím víc příležitostí, víc prostoru, ale já vždycky musím pokračovat nějakým, ale Fabregas byl taky schopný naběhat za zápas nebo Rakitnič 13 km klidně i. A k čemu to jako potom ve výsledku bylo platný, když jak... zrovna k nebo, zejména k úctu mám, takže tady v tom je nechci hanit, ale jako vy na tom potřebujete zejména v té lize městru, potom někoho, o koho se vložení můžete opřít, že udělá ten geniální moment v těch velkých zápasech, jasně, Liga, tady to by možná dost nahrával teda Sakovi, ten kádr uh, nějakou kvalitu rozhodně má. Rozhodně má jednu z největších sil mm. v Lalize. Neli tu největší, to jako na, na papíře to vypadá velice dobře. To je, to je bez pochyby prostě tady to. A to se v Lize prostě může projevit, snad i projeví, protože ta, ta liga je o té tý práci týden nebo týdne. Liga mistrů tam potom je, je o losu, je o momentální formě, je o jednom blbým momentu, který vás zrovna, zrovna vyřadí. Tam ale právě potřebujete někoho, kdo přijde jako je a za, za, zachrání to. No, tak, a vzhledem k tomu, že, co jsme viděli, Messi v té sezóně, to bylo 18-19, když i ve vyřazovací části tam prostě dal United vlastně vyřadil Lyon pak, nebo to bylo obráceně, a hlavně potom Liverpool dal dva góly a ani, to nest, ani, tady to nestačilo. Tak nevím, jestli to, jestli Barcelona má dost talentu na to, aby, aby tady to potom stačilo, Ale tak samozřejmě já prostě tady potom nečekám, že Barcelona bude ani možná za rok bojovat o Ligu mistrů, mě hmm. bude bohatě stačit, když prostě bude bojovat o ten titul. Lige v Lize, ale prostě ta další sezóna bude přechodová, mohla být, tak jsem říkal, už ta. Minula no minulá už přechodová, byla přechodová. Možná, možná, no, minulá byla taky nějakým způsobem přechodová, ale ne, ne dostatečně, Možná bude ještě další rok nějaký přechodný, protože sice, sako, před, já, vím, já, vím, co tím jako sako myslel, ale ta, ta situace, jako ide, ideální by to bylo, kdyby Barcelona na tom byla finančně dobře, kdyby tam neměla ty, ty pijavice a budiš k ničemu, který bohužel v kádru má. Mm -hmm. a, tu chvíli Messi odešel, pak se může začít teda tady to, ale Barcelona už několikrát byla v té situaci, kdy se říkalo, že narazila na, na úplný dno a to se nejdřív Řím, potom Liverpool, potom Bayern byl totální dno, teď je další totální, nový dno se, se našlo a, a Barcelona má čím dál tím méně sil, aby se od toho dna odráželo, snad se tady v tom všem budu mílit prostě a ty, ty hráči, který stáli tak jako šílený prachy, teď ukážou, že ten, ten talent v sobě mají a že oni budou ti, co budou tvořit ty, ty geniální momenty a zároveň, že to bude šlapat týden od týdne, aby Barcelona byla na prvním místě v lize. Mm -hmm. si výbry, k kterému názoru se přikláněte, či k tomu víc optimistickému alebo tomu víc negativnému, já ja som tiež viac negatívne naklonený, čiže som skôr na strane Honzu, ale páči sa mi veľmi aj Sakov optimismus, že prostě verí tomu týmu, verí tým hráčom, verí tomu klubu. Uh, mám tu pár otázok iba od fanúšikov, posledná, posledná vec. Uh, Začnem sa ako tebou. Na jaké pozícii chceš, aby hral Memphis Depay? No, tak to je hodně zajímavá otázka. Ono hodně záleží, co se bude hrát jako za formaci, že jo? A celkově jako, jaký styl bude Barcelona hrát. Já se v rychlosti podívám, jakou formaci hráli proti, proti Juventusu, protože si to absolutně nepamatuju. Viděl jsem si to jenom kousek. Proti, proti Juventusu to, tak nějak vyplnulo 4-3-3, bych řekl. Že, že to nakonec. 4, 2, 3, Ale on, on předtím Kuman zkoušel 3-5-2, což se... Prostě tady... Aha, No, Depay tady hrál jako na křídle, podle toho, co já koukám. Nevím, na jaký pozici by hrál Depay. No tak jako na hru to bude pravděpodobně hrát jako Griezmann. Mm -hmm. Přičemž ve chvíli, kdy Barcelona jako... Já nevím, já si myslím, že Depay skončí na křídle, reálně. OK, a ještě můžeš kluknit tu ofenzivní trojici, alebo dvojicu, jako očekáváš? Jako, Ono záleží. Pokud bude, pokud bude Barcelona hrát na tři beky, tak asi na, na levu bude hrát jako jednoznačně Alba. Mm. Na pravo dest. Na dest. A v tu chvíli tam jsou jako tři ofenzivní hráči, což pravděpodobně stejně bude Griezmann, Depay, Coutinho nebo Griezmann, Depay, Fatih. Mm. Ale jako zase na druhou stranu, kde tam jako hrát Fatiho, když to je prostě čistý křídlo. Tohle je těžký, no. To, tohle je o tom, že ten trenér prostě na tom tréninku musí vidět, co ty hráči jako, jak reagují na, na daný pozice. No asi je to o tom to prostě vyzkoušet, ten kádr je dost nesehraný mm, bych řekl jako spolu. Uh, budou tam hráči, který prostě dlouho nehráli a, a, a naopak, který jako s hráči hráčema nehráli nikdy, že jo. Tudíž asi je to o tom to prostě vyzkoušet, která varianta bude fungovat nejlíp. Mm. Tohle je jako asi těžko... Těžko říct. Honza na těba. No, hlavně doufám, že toho depa je registru. To je, to je pro mě úplně nejdůležitější. Ale to podle mě, áno, hrát, Já, já s tím jako rád. Vy s tím látáte? No, mám z toho trochu obavu, jako upřímně řečeno. Honza, ty? Já nevím, doufám, že jako. Tak asi. Oh. Registrou to snad, jo. <laughs> věřím, věřím, tomu, věřím, tomu, že je registru, ale myslím si, že to právě nestihnou na ten sosiedat v sobotu nebo kdy to jenou v neděli. A. okej. Okay. V neděli. Hmm. A já, já nevím, jestli to je potom proveditelný, ani teda nad tím se se nepozastavilo, vlastně, jestli je možný registrovat. Tak registrovat hráčů pro mě možná. můžeš do konce prestupáku. Mm -hmm, dokonce no, srpnám, já, tak, si taky musím. myslím, že by to jako bylo logické. Určitě. No, Stejný že, pak může. platí pro Ligu mistrů. Přesně tak. Tam je stejná uzávěr. Přesně tak. Jo. No, Čiže tak. to by i zmohlo. No, myslím, se, že to právě do toho sociálního nemůžu stěnout, protože jako ty, ty počty, pokud tady v tom teda už nikdo nelže, tak jsou celkem jasný. Potřebuješ mít 70% z, z, nějaký částky, kterou teď navýšíš jenom tím, že nějaký hráče prodáš a zároveň tím vlastně z druhé strany i přijdeš o jeho mzdu. A rozhodně to nevyřeší jedno hostování pianiče. To je pár šušňů jako výsledku. Samozřejmě, kdyby to bylo všechny to, co jsem, co jsem říkal, tak se to nasčítá a už to vyjde, ale byli na 95%, no, můžeme to pak hodit do kalkulačky, prostě jenom samotný pianič nás nedostane ani na těch 70%, a my se potřebujeme dostat pod 70%, aby se ti hráči mohli mm -hmm. registrovat. No počkej, a po, počítá se tam třeba Agiero ve chvíli, kdy není registrovaný? Počítá no tam se tam právě, v plat? No ten tam, ten tam podle všeho započítaný není, ale... No, takhle, takhle, já jsem to teda pochopil. Já nevím, jestli oni, jestli tady ty kalkulace těch 95%, je právě i s Agierem, Depajem, Emersonem a, to bude asi bez bude bez podle mě a na to aby se podpisal jen kdyby kdyby to někdo kalkuloval s nima tak, tak by to tak by to přece nedávalo smysl A proto právě říkám ale i, i kdyby to někdo kalkuloval s nima tak pořád potřebujete někoho vyškrtnout hmm. pořád tam no, stejný problém jako s tím mesím. prostě jsou to noví hráči takže na té soupisce doposavat nebyli ale to, to je mi taky teda divný všichni mluví o tom že to není možné registrovat, ale port na té tiskovce vypadal, že je, tady to úplně v pohodě a žádný big deal, že to prostě registrace proběhne, tak taky nevím, co si o tom myslet, ale to se, to se velice brzy, to se rozvíme možná, než vyjde tady ten podcast, jak to, nakonec, jak to, nakonec, dopadne. No každopádně zase, aby Laporta byl takový šílenec, aby tady ty hráče podepsal a potom ani nemohl registrovat, je to už snad, ne? To by bylo jako, je totální extrém. <laughs> to jako... <laughs> to, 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 by bylo pomalu možná taky na rezignaci, ty vole <laughs> To je, nevím. Tady to se, tady to se teda stát, tady to se stá, tady to bude, já, já prostě nevěřím, když teď, teď jsem se postavil trochu do pozici Laportova odpůdce. No, ale prostě nestavme to teď na ten Sociedad. Během sezóny si myslím, že se to bude hodně měnit, že se bude měnit i formace, i posty těch hráčů, protože tam uh, Depay sice má devítku, ale taky někdo říká, že je to super hrot, někdo říká, že by byl lepší možná v nějaký volnější pozici, nějaký pohrd nebo něco, že zvládne křídlo, ale že toho na křídle škoda. A Griezmann víme, že na nepatří. No, mně přijde, že ten Griezmann nepatří nikam. Já si myslím, že by to s Griezmannem bylo daleko jednodušší. Ale podle, jako, jestli to bude jako proti tomu Juventusu, tak minimálně na live sportu uvidíme Griezmann, Braithwaite, Memphis mm. zprava. Což <laughs> je... A... Griezmann jako nějaký, no to není pravý křídlo, protože to je spíš takový pravý útečník, ale že oni se asi budou hodně rotovat, hodně mm. střídat, no tak Agiero, Agiero snad No to je takový největší hrod z, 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 z té trojice Griezmann uh, a de No tak, tak tam se nabízí Griezmann, uh, teda na, na hrod se nabízí Aguiero a tím, tím pádem by se to zase nějak rozhodlo. Prostě vyzlevá to Griezmann, protože je to levák, který má teda obou ty mesi jako kopačky tak zprava. Ale pak bych zase zmínil to, že Faty byl předtím fantastický, doufám, že se mu potom zranění podaří navázat na to, kdy předtím skončil, tak i jemu bude potřeba to místo najít a zase Faty, Faty vypadal trošičku, že má v sobě i něco z Eto, takže Faty by klidně mohl zase tak nějak měnit pozice s Depayem, že by tam pořádně nebyl hrot, ale že Faty i Memphis by se na tom hrotu poradili a Griezmann v každém případě vychází, hmm. jako že bude hrát tak nějak zprava více méně, nebo takovej, hmm. takovej podhrot posunutý. No. Hmm. Na pravou stranu. A je, aká podle vás bude pozícia Kutýňa v týme Barcelony? <laughs> Sako. Jo, no, to ty vole, Ježíš, maria ty. No jako, nevychází to, je tam prostě málo místa na ty hráče. Jako. Což právě značí to, že by jako měl asi někdo odejít, protože reálně tam prostě těch hráčů je jako moc v té ofenzivě. Jestliže Kutínu, jako tak kutýň může hrát jenom jednu pozici, že jo. To je jako pravděpodobně je prostě ten střed, protože když Kutýňo hrál křídlo, hrál ho dobře v Liverpoolu, a teďka tam jako není úplně místo na tom levém křídle, protože buď to tam bude Faty, nebo tam bude Depay, nebo tam bude Alba, pokud se bude hrát na tři backy, Těžko, těžko tam uděláš místo Kutýňovi a navíc se nemyslím, že by tam byl nějak dobrý teďka. Tudíž Kutýňo, jediná pozice, kde on může hrát je ze středu. Pedri? A tam si myslím, že se dostane ve chvíli, kdy Griezmann prostě bude hrát jako špatně, tak Griezmann půjde na a místo něj půjde Kutýň. Mm -hmm. Ale myslím si, že Kutýň nebude starter v nový sezóně. Ale že ostane v klube. Tak jako koupí ti ho někdo? No, tak <laughs> a co Co to třeba, vyřešilo, že jo? Co třeba? Čtyřčelná obrana, že jo, Al Alba Dest, aby hráli hmm. potom křídla. Před nima Busquets de Jong. Mm -hmm. Před nima teda tak nějak... Uh, Coutinho, Pedri, Griezmann, někdo, jestli počítám správně. Ano. 4, 4, 2, 3, 1, okay. no. Coutinho, Griezmann, Pedri nebo Faty, jako nevím. Když Fati se tady toho moc nehodí, možná spíš ten Pedri. Jakože Griezmann právě takhle víc zprava, ve středu teda ten Pedri, nalevo levo a před ním a Memphis. Mm -hmm. Jako varianta to určitě asi... je, no. Jako budeš hrát radši Kutýňa než Fatyho? Ne, já bych radši Kutýňa už před. Já bych ho Kutýňa vůbec nepřiváděl a snažím se ho prodat každý rok ve svý hlavě. <laughs> Takže jako já, nevím, rozhodně já, já si ne. představit, že tam je místo, protože ve chvíli, kdy chceš hrát Pedriho a Fatyho, což chceš vzhledem k tomu, jaký talent no, jasně, to jsou, jasně. tak Kutinho prostě nemá kde hrát. Tam jako sázíš jedině na to, že se buď Griezmannovi fakt nebude dařit, nebo v případě Depayovi, a nebo že se někdo zraní. Ale jinak si myslím, že Kutinho nemá vlastně šanci hrát. Já si vlastně to těž myslím. No a s tím no, Malavský. Jasně, to, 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 jako bez debat. Já samozřejmě chci, aby hráli, aby Kutinho rozhodně nebral minuty Pedrimu a Fatimu, ale zase jako nějaký pozitivní momenty už tam pod tím Kumarem Kutýňo měl, sice ho potom Pedri odstavil a, a pak se při pokusu o okličku zranil. Ale je, když, když už když už nepůjde pryč a já, já se obávám toho, že právě nepůjde, tak je to podle mě docela zajímavá alternativa. A a ten Pedri, to je já, ten Pedri je šílenec na prostě, To, to je fakt reklama na nějaký únavový zranění tady tady v tu chvíli, já vůbec nechápu, jak on ještě může držet. Takže hmm. jeho, jeho do bude potřeba dát a Fatyho nástup pravděpodobně bude hodně pomalej a zase je to, je to prostě neznámá no <coughs> otázka. Takže Míšou. no jo, tak to jsem tady říkám, tak co, jasný, proto, víš, jsem, jasný, proto jasný. jsem, tady z toho tak to, vždycky jsem tady z toho <laughs> tady z té debaty na cestu tak zoufalej, <laughs> ale zase se můžeme vrátit k tomu Messimu, že je to opět toho prostoru trošičku víc. No, a já jsem zase zapomněl na Agiera, no. A Braithwaite tak taky. Tak ten vlastně... je na dva měsíce out, jako, takže. No, tý... jo, ale tak potom. se vrátí. potom se, potom potom se zraní ně... znovu. To je, <laughs> co, co, tam, co tam? on přišel teda za, 6 milionů čistýho, aby byl většinu sezóny zraněný a občas teda naskočil za Memphise, nebo, no. nebo byl mm. až třetí varianta za, za, Lordem Braytem. No co to je, ty vole? No to je jedno, to, to nebudu naručit, ale tak prostě tady to, takhle na tom v té záloze a na tom podrotu si myslím, že se to může tak nějak prorotovat, protože nějaký zranění určitě přijde, bude potřeba prostě tam, když už když zranění nepřijde, vlít nějak trochu čerstvého vzduchu tam vnést, nějak trochu tu taktiku pozměnit, tak to si myslím, že by třeba Kutýno tady jako do toho mohl sedět, ale samozřejmě by bylo daleko lepší, kdyby odešel a kdyby za ruce ještě aspoň tři další hráče. Hmm. Posledná otázka, prijali byste si Messiho návrat o dva sezóny, o dve sezóny? Sako. Jako v pozici hráče? Jo. Například na jednu sezónu, na dve, skončí kariéru před fanoušikmi, jako prostě největší král. Asi jo. Asi jo. Ok, Honza? Asi na tu chvíli opravdu nejde, Říct ne, ale zase si říkám právě, když už jsme tady načali to, že Barcelona bude mít novou éru, tak nějak s trochu čistým štítem. Mm -hmm. A teď řekněme, že by se ten tým sehrál a potom ty vole tam přijdeme si a co z toho. <laughs> Nevím, Nevím, jestli by to bylo dobrý. Samozřejmě za předpokladu, že to Barcóna na vrchol nedotáhne během těch příštích let, tak O, proč ne? ale i, i tak, jako, Záleží od Messiho formy, je to, samozřejmě. To, je to Messi, ty vole, prostě, jo, tak já si myslím, že on fyzicky na to má, klidně ještě čtyři roky tady tím, tím tady <laughs> dva roky to, to dělal tak, tak, nějak stejně a stejně to bylo super, že stejně, stejně, jsme ty zápasy kvůli vypouštili, protože tam prostě <laughs> furt to byl jako nejlíp driblující hráč ze španělské ligy, což je absolutní, No pak, nebo nějaký příváček tam pošlá mm. a budeme všichni happy, nebo to tam napálit z 30 metrů Vnějším <laughs> nártem. Mm. OK, tak ještě posledná otázka no. úplně posledná závěrečná, bude to jako na dvě hodinky. Kdo je podle vás aktuálně nejlepším hráčem na Ligi? Já dávám svou odpověď, za mě je to Karim Benzema. No, mě taky Benzema. OK, Honza. Puh. Mm, tak. Asi budu s váma držet basu, no, taky řeknu Karim. Tak jsem... Hodně jsem, no... Nad kým, Hodně jsem úspěch re Reálu jako ně... přisuzoval, nebo úspěch, to, že se Reál zvedl přisuzoval Kurtoásovi, nebo říkal jsem, že to je možná nejdůležitější hráč v jednu chvíli pro Reál, ale jo, jo, v tuhle chvíli Benzema, no. Ok, tak v tomto mě se zhodli všetci traja. Já vám, chlapci, ďakujem za tento podcast, ktorý bol venovaný Messimu Laportovi dve hodinky po kecu. Takže ďakujem Honzovi, ďakujem Sakovi, no a vidíme sa pri ďalších podcastoch, no. Veľmi taký smutný, že byl tento podcast, povedal by som. Ako klasicky pri Barcelone posledné dva roky. Jo, Shut ale. the fuck up! určitě <laughs> <laughs> nějaký zvrat ještě jako minulý rok. Aký zvrat. Vidíme se u titulu. <laughs> díky za pozvání každopádně a jo, taky díky. se všichni dobře. Jo, čauko.